Takže vážené, kolegyně, vážení kolegové, vážení hosté, dovolte, abych zahájil dnešní 26. zastupitelstvo. Tak, současný okamžik je přítomno 14 zastupitelů. Nikdo se neomluval, chybí pan Sochor. A my můžeme tedy přistoupit k volbě pracovních orgánů. Zapisovatelem dnes bude, ne tak jako obvykle pan tajemník, ale paní Pencová. A nyní bychom měli zvolit návrhovou komisi. Já navrhuji do návrhové komise pana Zoušu a paní Čejkovou. Prosím o další návrhy. Paní Márová. Paní Márová, děkuji. Tak žádné další nejsou, takže budeme hlasovat o tom, tedy, že návrhová komise by byla, když se skládala s členy paní Čejkové, pana Douši a paní Márové. Takže kdo pro přijetí? Poslouchni se mi. Pardon. Všichni, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Nyní přistoupíme k volbě ověřovatelů zápisu. Já navrhuji jako ověřovatele zápisu pana Rajchla a pana Kosíka. Prosím o další návrhy. Paní Ptáčková. Takže prosím nyní o hlasování, kde pro to, aby tedy ověřovateli zápisu byl pan Rajchl, pan Kosík a paní Ptáčková. Takže všichni jsou pro, nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Tím tedy jsme provedli volbu pracovních orgánů. Konstatuji, že nikdo zákonného lhůtě také nepodal připomínky k zápisu z minulého, to znamená 25. zastupitelstva, a tím je tedy zápis číslo 25/2022 schválený. Nyní přistoupíme k návrhu programu jednání, tak jak byl uveden v materiálech, které jste dostali. Tak, bod číslo 1. Čerpání rozpočtu za první čtvrtletí letošního roku, bod číslo 2, přijetí dotací, bod číslo 3, rozpočtové opatření číslo 4/2022, bod číslo 4, informace místostarosty o dotacích, bod číslo 5, zrušení účtu, bod číslo 6, zpráva finančního výboru, bod číslo 7, výsledky soutěže architektonicko-krajinářského řešení náplavky Lipčice a bod číslo 8 různé. Prosím o připomínky, po případě návrhy o změnu programu. Jestli tomu tak není, tak prosím o to, abychom hlasovali tedy o daném programu. Kdo je pro přijetí tohoto programu? Takže všichni jsou pro přijetí tohoto programu, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel hlasování. Nyní tedy přistoupíme k bodu číslo 1. Kterým je tedy čerpání rozpočtu za první čtvrtletí roku 2022. A poprosím Kusku o referát materiálu, které jste také dostali. Takže pěkné odpoledne, milé kolegyně, milí kolegové. Já tady budu referát o několika bodech. První z nich je tedy, jak už pan místostarosta uvedl, čerpání rozpočtu za první čtvrtletí letošního roku. V prvním čtvrtletí město čerpalo výdaje a plnilo příjmy v souladu s plánem a nedošlo zde k žádným mimořádným excesům. Lze konstatovat, že k 31. březnu městský rozpočet skončil s přebytkem, a to s celkovými příjmy ve výši 98 757 087,26 Kč. Včetně zapojení zůstatku z roku 2021 a s celkovými výdaji ve výši 11 683 819,34 Kč. Snad na závěr finanční výbor tento dokument projednal a doporučil vám ho, nebo nám ho tady ke schválení. Pokud máte nějaké dotazy, prosím. Tak, já se omlouvám.
Takže i k tomu... Uzavřené dotazy nebyly. Uzavřené dotazy nebyly. Tak, jednoduché. Takže návrh usnesení, tedy zní zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 31. březnu 2022 s celkovým výdaj ve výši 11 683 819 Kč a celkovými příjmy ve výši 98 757 087 Kč, včetně zapojení zůstatku roku 2021. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže všichni jsou pro přijetí tohoto usnesení, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Tak, dalším bodem je bod číslo 2, přijetí dotací. Jedná se... No zase... Jde to, to je nicméně formalita. Město obdrželo další část dotace od Středočeského kraje na financování pečovatelské služby. A to výši 268 600 Kč. Tuto dotaci bychom měli zde na zastupitelstvu schválit. Tak, jestli k tomu nějaká diskuze, připomínky? Tak, jestli k tomu tak není, tak zase nechám hlasovat tady o usnesení číslo 2/26/2022, které zní, zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od Středočeského kraje na financování pečovatelské služby ve výši 268 600 Kč. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Všichni, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Tak, nyní přistupujeme k bodu číslo 3 a tím je rozpočtové opatření číslo 4 z letošního roku. Zase jste k němu dostali tady materiály a zase poprosím paní Bělohradskou, aby nám představila ty jednotlivé položky a si myslím, že pak ty jednotlivé položky budeme jít zkoušet. Takže návrh toho rozpočtového opatření jste dostali v podkladech, projednali jsme je také na finančním výboru minulý týden a jakožto takové jsme je doporučili, abychom je zde také schválili. Pojďme se nejdřív podívat na stránku příjmů. Tam je těch položek oproti jindy vícero. U položky 11.22 se jedná o navýšení o 546 200 Kč, a to za daň z příjmu právnických osob město. U položky 13.43 poplatek za užívání veřejného prostranství o 130 000 Kč. U paragrafu 33.26 zachování a obnova kulturních hodnot o 250 000 Kč, to je vratka od farního sboru Českobratrské církve evangelické na zvon, to je částka, kterou jsme odsouhlasili už v roce 2019, nicméně se nepodařilo vybrat dostatek prostředků na pořízení toho zvonu. Dále se jedná o paragraf 3429, ostatní zájmová činnost, kde se jedná o vratku ve výši 25 000 od AFK Lipčice. Dále paragraf 3631, veřejné osvětlení, 110 000 Kč za pojistná plnění na veřejném osvětlení. Paragraf 3639, příjmy z poskytování služeb, 17 000, kde se jedná zejména o příjmy z pronájmu bankomatu tady v budově městském úřadu a Alza Boxu. A konečně paragraf 6402, vratka 13 500 z dotace na projekt Šablon 2019, toto vrací základní škola. Je to vlastně taková průtoková položka, která se projeví i na výdajové stránce rozpočtu, stejné výši pochopitelně. Dále položka 4111, příspěvek od Ministerstva financí, je to ještě další část kompenzačního bonusu v důsledku té reformy rozpočtového určení daní v důsledku covidové epidemie. Položka 4122, dotace na prvospečovatelské služby ve výši 537 200 Kč. A položka 4216, dotace z Ministerstva pro místní rozvoj na rekonstrukci komunikace v kolonii ve výši 1 136 880 000 Kč. Teďka bych asi dala prostor pro diskuzi.
Vypadá to veřejné osvětlení příjem skvělých plnění. Údajně došlo k nějakému vandalismu a byla mu to uplatněna pojistka a z toho vlastně přišla náhrada. A to asi bude jednoduchý jako nějaká oprava, ne? Pravděpodobně. Ani ekonomka by nám to vysvětlila. To jsou pojistné události, co se staly v roce 2021, ale to je tak, že po něm je teprve teď poslali peníze. Takže opravy jsou v roce 2021. Tak, jestli jsou k tomu ještě nějaké připomínky, dotazy, jestli tomu tak není, já tak se... Já ještě pár tomu zeptat k té kolonii. Levej úplně nevidím ve výdajích vlastně, kolik stála ta celková, nebo kolik byla ta celková investice do té... Tak to mám takhle zdali, teď to nebude. Tak já si udělám to poznámku a... To bylo rozpočtovat rok 20, možná paní... To ještě to zase opět rok 2021 a oni tu dotaci poslali opravdu... Já jestli se nepletu, tak tadyhle to bylo, že to bylo svěnuta z dotace, to třeba podle mě 70%. No a to tam míří můj dotaz, jestli těch 70% se nám podařilo vlastně jako získat vlastně z té částky, která byla jako ta reálná. Jestli nebyl možná nějaký úplně minimální rovní, řeknu nějaký třeba 10-20 tisíc, že tam někde vypadlo, že ještě byly neuznatelné náklady, ale zbytek, že skutečně tam teda jako byly ty dotace proplaceny. Díky. Tak, jestli k tomu tady nejsou další připomínky a podněty, tak se můžeme podívat na tu výdajovou stránku, která se bude vždycky diskuze. Ano, a tady asi pojedeme paragraf, nebo prostě po návrh po návrhu a vždycky bychom se od toho zastavili a případně bychom se potom pobavili. Takže prvním na straně výdajů první změnou je u paragrafu 34.12. Sportovní zařízení ve vlastnictví obce, konkrétně koupaliště, tak tam se to rozpadá na dvě podpoložky. Zvýšení výdajů o 200 tisíc na opravy oplocení kolem koupaliště, to je jedna věc, a zvýšení o 100 tisíc na novou filtraci u toho velkého bazénu, je to navýšení té schválené investice. Pokud mám informaci, je to zejména z důvodu toho, že se oproti té době, kdy došlo k té kalkulaci, došlo k navýšení cen, takže toto jakoby rekalkulace. Takže otevírám diskuzi tady k tomu, jestli máte nějaký dotaz. No, já bych tomu dodal, že tam vlastně byl předpoklad, že to oplocení tý dneska, kde je tam ta filtrace, vlastně zůstane teda v té původní podobě, že se tam nechá to staré oplocení. Ale myslím si, že ta dřátinka a všechno je tam tak dezolátní stavu, že je prostě účelný, aby se tam to oplocení prostě obnovilo. Takže to je proto to navýšení, ta první položka o těch 200 tisíc. A tady těch 100 tisíc bylo teda okomentováno od pany Bělohradský, samozřejmě velká škoda, že tady nemáme pana tajemníka, který by nám k tomu určitě dokázal entuziasticky říct více. Víte, že ta investice do toho koupaliště, já nevím, jestli tam někdo byl v poslední době se podívat, tak myslím, že se vyplácí, že ta kvalita vody je tedy určitě lepší než byla v loňské sezóně. A k tomu oplocení víme běžný metr, kolik je tam to běžných metrů? Nevíte. Možná ukazuje, že v případě, že pan tajemník nemůže být přítomen na zastupitelstvu, ví se to dostatečně dopředu, aby tady měl být aspoň pan Čermák jako zástupce právě majetku, aby se to informace odpovídal. Tak děkuji za připomínku. Já bych tomu řekl jednu věc. Ta věc byla panem tajemníkem, ač bych ho nechtěl přeceňovat ani podceňovat, už navržená dávno projednání rady. Rada se ve hlavě tento návrh omezila tenkrát ve snaze upřímně šetřit. Takže se nám to vrací prostě a ukazuje se, že to opatření, ale já vám to řeknu asi takhle, délkových metrů je to asi 160 metrů čtverečních, až délkových teda takhle, 164x40, se vším všudy. Tak jestli tady k tomu ještě dá nějaká... Ještě jsem se chtěla zeptat v souvislosti s tím, že teda navyšujeme filtraci na bazén, tak když jsme se bavili a schvalovali jsme tu investici v režimu, v jakém se ta oprava provádí, tak jsme apelovali na vedení města, potažmo i na pana tajemníka, aby bylo dohlídnuto na to, když nám tu technologii nespracovává nějaká renomovaná firma, která má nějakou zavedenou technologii a děláme to, já tomu tak jako pracovně říkám jako Lego, to asi tak trošku působí. Stavebnicový systém. Ano,
a je to tak trošku hráčka pana tajemníka, tak proto Lego. Tak jestli už vzniká nějaký technologický záznam, jak to je všechno poskládáno, jak to má pracovat a jaký bude, jaký budou požadavky a podmínky a rady pro budoucí provoz v případě, že by kdokoliv, kdo o tom teďka ví, kdo to tam dává dohromady, kdyby už tady nebyl, z jakýchkoliv důvodů. Víte, že pan tajemník tam dává... Já to ještě jenom dopovím. Pan tajemník nás odkázal na jakýsi dokument, který se jmenuje Biotop, který je v tom děleném disku a ten mě teda jako hluboce a hrubě neuspokojuje. Není to to, co by... To, v jakém podobě jsme se o tom bavili, jak by to mělo vypadat a jak by to mělo být jako uživatelsky komfortní pro kohokoliv, kdo o té technologii nebude nic vědět a bude mít za úkol se o to starat. Souhlas. Myslím si, že určitě bude naším velkým úkolem. Aby se to jednou bylo na pana tajemníka. A možná by bylo fajn, abychom to vložili. Aby to skutečně ne, aby, udělal. Ne, aby ho někdo dodutil, ale abychom to vtělili do nějaké podobě, do usnesení směšného zastupitelstva. Protože jinak nemáme žádnou páku na to, že to vznikne. Dokud se zastupitelstvo společně neusne se na tom, že... Dobrá, tak jestli vás mohu poprosit, jestli byste vymyslela mezidobí tedy nějaký návrh, o kterém jsme potom dali nějakou součást toho usnesení. Tak. No. Takže ještě něco tady k uvališti. Jestli tomu tak není, tak si můžeme posunout tady k další položce. Posuneme se k paragrafu 34.19, kde je návrh na zvýšení o 3 miliony 150 tisíc korun na rekonstrukci městského areálu AFK. A k tomu bych poprosila tady zde přítomné hosty, pana prezidenta AFK Vintengla, jestli by nám k tomu něco blíže řekl. Vy už jste většina z vás k tomu absolvovali tu exkurzi včera přímo na místě, ale možná by bylo dobré, aby to tady zaznělo ve stručnosti ještě jednou. Takže já vám všem přeju hezký večer. Děkuji za tu příležitost na půdě zastupitelstva města objasnit problematiku naší žádosti, jak jsme k tomu došli. Já bych to jenom v krátkosti, abych vás dlouho nezdržoval, zrekapituloval. Asi před 2 roky vznikla myšlenka na výboru AFK na celkovou revitalizaci sportovního městského areálu v Letkách, který máme ve výbujce nebo v pronájmu a města. Na základě toho jsem před vámi tady vystoupil v tom čase a požádal vás o podporu v rámci dotačního programu s tím, že by město nám sanovalo spoluúčast 30%, která prošla vaším hlasováním, byla odsouhlasena. Bohužel politická situace a vůbec dotační programy v České republice od té doby vzaly jakoby jiný směr a v nejbližší době, jak minulý rok, tak i letošním roce investiční dotace vypisovány nebudou. Tudíž samý ten program nebo ta myšlenka, která tady vznikla, šla jakoby dostracená a my jsme přemýšleli o tom, jak ze situace, která nastala, alebo nastává, stále se prohlubuje, jak využitelnost toho areálu, nejen pro fotbalové aktivity, ale celkově pro město a jakoby, momentálně jsem velice rád, že včera někteří členové vašeho zastupitelstva byli osobně přítomní, aby tím mohl osvětlit tu problematiku, ten areál je velmi krásný, leč bych řekl využitelný, tak možná kapacitně z 50%, protože ty stávající prostory neskýtají možnost toho ten areál využít tak, jak by bylo možno. Byla na to zpracována projektová dokumentace, která byla i odsouhlasená tady na městě, byla i hrazená městem a ta projektová dokumentace řeší kompletně celou tu revitalizaci. Je rozdělena na 3 části, na hlavní budovu, starou budovu, šatem, která po povodních byla částečně opravená, ale u toho to skončilo. A pak celkově výměna opocení a zpevnění spalu a podobné věci, to je ta 3. část. Tím, že ty programy dotační nejsou a nás tlačí prostory a prostě i z hlediska hygieny a všechno není možné, aby 4 nebo 5 týmů, který prostě tam provozují svoji sportovní činnost, se točili v jedných kabinách během jednoho dne, ještě tam jezdí soupeři a myslím si, že to i nedostojný tomu městu jako takovému, protože máme krásný areál, tak to nevyužívat. Tak jsem došel jakoby k tomu se svými kolegy z výboru vás požádat formou žádosti o pomoc při řešení této problematiky a ta pomoc spočívá v tom,
že to jsme chtěli co nejkratší době zrekonstruovat starou stávající budovu kabin, které dřív sloužily žákům a dorostenským kategoriím, sloužilo to i jako byt správce v minulosti, který by tenhle ten problém, který ten areál má, vyřešili jednou pro vždy, protože by to skýtalo nejenom, jak jsem říkal, možnosti pro fotbalové utkání, ale i pro jakékoliv společenské akce města pořádané, ať jsou to sportovní nebo kulturní, protože to skýtá pak daleko větší prostor k realizaci, který by bylo potřeba. Takže to byl jeden z těch hlavních důvodů, proč jsme to udělali. Rozhodnutí je na vás, nicméně já si myslím, že se jedná o městský majetek, není to majetek AFK, není to majetek můj osobní. Ještě tomu, že samozřejmě tak, jak jsem povinovaný vést fotbalový klub, protože jsem byl zvolen hlavnou hromádou do čela, nejsem prezident, prezident je ex, jsem předseda spolku a zepodě. Tak tím, že mám k tomu sportu blízko, tak mě zajímá jenom fotbal, ale celkový dění v tom areálu vůbec využitelnost. Myslím si, že jsem to říkal vašim kolegům včera, že jsem toho viděl dost a tady v okolí, to znáte všichni dobře a to, co máme, by nám může každý závidět. A byla by škoda prostě se o to nestarat a rozvíjet to dál, tak aby to mohlo fungovat nejenom na opaku fotbalu. My jsme povinovaní městu se o to starat a starat se o to, co nejlíp, aby prostě to bylo kdykoliv možno využívat, tak jsou to akce pořádané městem, ale když nás osloví jiný spolek, to už jsem vám říkal na minulém zastupitelstvu, že s tím nemám vůbec žádný problém. A tahle ta investice do té opravy a jako věc zlepšení té části tohle areálu mě připadá velmi smysluplná a do budoucna velmi jakoby dobrá ve smyslu prezentace města a veřejnost, nejenom v Líčicích, ale v širokém okolí a možná jako celostátní. Byly tady období, kdy se tady hrály mezistátní utkání, které byly navštěvovány lidmi z celé republiky a byly velice překvapení, co takhle malé město, jako jsme my tady máme krásný areál a velmi škoda se o tom starat. Takže to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem vás oslovil o pomoc, protože sami to nezvládneme a stát nám v tom nepomůže, takže jediný, kdo nám může pomoct, je jako zastupitelé a byli politický zástupci vašeho města. Takže to asi za mě děkuji. Jestli máte nějaký dotaz, tak rád vám to. Taky děkujeme. Takže otvírám diskuzi tady k té položce projektu na AFK. Tak já si s dovolením začnu. Já teda chci předně poděkovat panu Bittinglovi, že jsme teda měli možnost ten areál vidět zblízka, protože jsme nakoukli do míst tam za normálních okolností, když tam půjdeme na pivo nebo na fotbal nedostaneme. Takže za to opravdu děkuju. A sdílím s ním i jakousi potřebu ten městský areál zvelebovat. To na tom se 100% shodneme. Nicméně ten projekt, který jsme dostali k dispozici až včera ráno, což teda bych byla ráda, aby bylo zaznamenáno v zápise, jako má potažmo možná naše výtka podkladům k tomuto zastupitelstvu, protože podklady nebyly úplné a byly doplněné až po druhé urgenci, bez jakéhokoliv upozornění, že už na tom webu jsou. Takže jsme se o nich dozvěděli až ve 3 hodiny odpoledne. To je jenom na dokreslení. Schůzka s panem Bittinglem začínala v 6:30 odpoledne. Takže jsme se snažili trošičku aspoň s těmi výkresy seznámit. Musím říct, že pro mě ten projekt je zklamáním. Já bych očekávala, že městský areál tohoto typu budeme chtít posunout do 21. století, včetně zázemí a toho, o čem pan Bittingle hovořil, že v podstatě v tuto chvíli se vlastně fotbalisté, že ten areál z těch výhledy spoustu věcí tam využívat nemohou. Ten projekt se domníváme, není připraven v té době, aby bez problémů, bez změn prošel schvalovacím procesem, protože se domníváme, že kapacita, tak jak je v těch stávajících šatnách, v tom, to, co teďka není používáno, s tím bytem bývalého správce, toto zázemí není odpovídající 4 šatnám, které tam mají vzniknout. Osobně bych si představovala, že pro areál, do kterého budeme investovat nemalé části, a bylo by fajn, kdyby jsme ho zvelebili, to opakuju,
kdyby každá šatna měla své malé zázemí, a ne aby tam byla jedna koupelna, do které budou chodit po chodbě sportovci ze 4 šatén, že pro 4 šatny nebudou jenom 2 záchody a tak dále. Jo. Ten projekt, který ten projekt připravoval, prostě se na to nekoukl s nadhledem. Já nevím, jaký měl zadání, ale myslím si, že to zadání nespracoval, se nepřipravovali s městským architektem, protože kdybyste si k tomu vzali pana Otočenského, tak nevěřím, že vznikl takovýto projekt. Mě to opravdu upřímně mrzí, protože když pan Bittengel mi říkal, že vznikl projekt, který řeší celý areál a bude se věc moc etapizovat po částech, tak jsem očekávala, že budu příjemně překvapená, že budeme si moc říct, ano, teď dáme tolik a tolik peněz na tu část, uděláme to a vznikne něco, co má přidanou hodnotu a co je hodné 20. století. To, co jsme fakt včera viděli, a to, co porovnám s výkresy, které jsou nazdílené na tom společném disku projektových dokumentací, tak v případě těch stávajících starých šatén jenom konzervuje ten stav, který tam prostě vznikl, když se ten objekt postavil. Jediné, co se mění, že se zmenšuje byt správce a z jednoho jedné té místnosti se udělá šatna, ale šatna bez zázemí. To, že zůstává střecha, ano, je to asi fajn, že není ten krok napadený, že může zůstat, ale zase je tam potenciál toho, že když už je takovýhle velký areál, že se nepočítá s tím, že v té střeše, kdyby se zvedla, udělala se jiná konstrukce, takže tam může vzniknout prostor na ubytování, na přespání. S tím se vůbec nepočítá. Ta výška stávající střechy není taková, aby se to dalo využít. Když se mluví o tom, že ten areál se nabízí k používání i jiným spolkům, nejenom AFK, já tam nevidím ten prostor, kde ty spolky by se mohly scházet, protože tam není společná klubovna, je tam hospoda a pak jsou tam šatny a zázemí pro trenéry, pro rozhodčí, ale není tam ta fyzická klubovna. Takže já ten potenciál, tak jak je ten projekt nastaven, prostě nevidím. A pak mě to přijde škoda. Nejsem vůbec proti tomu, abychom to zrekonstruovali. Je to potřeba. Ale pojďme to udělat pořádně. Toto není projekt, který je hodný prostě v současné době. Omlouvám se jako za takovýhle proslov a omlouvám se panu Bittenglovi, ale to vážně myslím upřímně, že jsem opravdu zklamaná z toho, jak byl ten projekt zadaný a uvěřím upřímný snaze, že se snažíte opravdu pro ten areál udělat maximum. Ale ten projekt to prostě nenaplňuje. To bude hasit jenom nějakou krátkou dlouhou chvíli a za pár let zase zjistíme, že to není funkční. To, co jsme se vás ptali tam, jak tam budou ty sportovci chodit do těch šatén, že to budou nějak obcházet. Tak ano, vyřeší to teďka tu momentální bídu, kterou teďka máte, že nemůžete pořádat turnaje, že to je komplikovaný. Ale prostě za pár let to zase bude nedůstojný a zase to budeme předělávat, protože uznáme, že to je prostě blbost, tak jak je to na projektování. Já navážu na slova Petry, protože v zásadě to, co jsem navnímal já i v tom areálu a pak, když jsem viděl ten projekt, když jsme se o tom bavili společně, tak v zásadě my naprosto potvrzujeme to, že ten areál by si to zasloužil, že to chce, ale hledáme vlastně ještě v tom projektu vyšší přidanou hodnotu. A tu přidanou hodnotu si myslím, jsme do toho projektu dokázali dát i z naší strany, pokud by ten projekt nám byl, nebo to zadání nám byl předložený, byl s náma konzultovaný a vlastně ty věci, které nám v tuto chvíli přijdou, že jsou škoda a nejsou v tom a vlastně nemají díky tomu tu přidanou hodnotu, tak se mohli do toho projektu dostat vlastně v průběhu a měli bychom tady projekt, který je kvalitnější a s kterým bychom neměli problém ho schválit a byl by určitě ve finále dražší. To je potřeba jako vlastně říci k tomu, že vlastně to není úplně jako o těch penězích jako takovej ve finále, ale je to o tom, aby to, co dostaneme za ty peníze, tak aby vygenerovalo vlastně tu přidanou hledanou hodnotu. Tak děkuji za názor pana Šibla, další připomínky, pan Menší. Tak já se přijám, já jsem byl taky včera na té exkurzi společně s dalšíma nástupcima losu, asi ostatní ten areál dobře znají, že to nepřišli, tak oni měli čas, to je jedno. Já se musím přidat s těma výtkama vůči tomu vlastnímu projektu. Máme rok 2022, energie nám zdražilo více jak 100% a ten objekt se navrhuje jeho vlastně velká rekonstrukce bez zateplení. Takže ten objekt se bude vytápět plynem, ale nebude zateplen.
Takže v zimních měsících buď teda buď AFK nebo město tam bude muset protopit ohromné peníze za vytápění, anebo se to v zimě nebude moc používat, protože tam prostě bude zima. Další věc, ten projekt počítá v těch šatnách jenom s lavičkama. Mě by zajímalo, jak se bude řešit nějaký vybavení věcným dalším nábytkem. Nějaký určitě tam budete potřebovat skříně, nějaký uložený prostory a další vybavení, které tam teďka není. Jsou to projektu čistě jenom jakoby lavičky. Jo. A tím pádem si nedokážu teďka představit, jak dobře bude ten prostor, pokud ho chceme teda zvelovat jako městský areál, aby se dal využívat i jinak, než jako šatna pro dorostu. Jak by to mohlo být využívané, protože tam nejsou zase není tam zázemí, jsou tam nějaké sklady, nejsou tam jakoby klubovna. A zrovna to patro, který se nabízí, já jsem to patře před pár lety byl, to, ono to jako už teď tady se to zvýší o půl metru, metr, možná ani ne, tak by to šlo využít. Jako ty klubovny, nebo jako místo na ubytování. Je to prostě škoda, že ten projekt teďka vlastně jenom co dělá je, že opraví stávající stav, teda s tou jednou změnou toho pokoje. To, že tam jsou jedny záchody, kde jsou pisoáry, to znamená, jsou v zásadě pánský, tak nevím, jak tam budou chodit děvčata na záchod. To samý koupelně, je to jedno společný prostor, je asi 6 nebo 7 sprch. A jak se to bude řešit, když tam jsou čtyři týmy a v současné době stále častější ty týmy můžou mít smíšení na různé sporty, tak si taky nedokážu představit, jak se to bude řešit. A přitom si myslím, že ten projekt tam, kdyby se s ním pracovalo, by dokázal zpracovat ten materiál tak, aby to odpovídalo opravdu tomu, že to bude krásný areál, který už teďka je, takže bude ještě hezčí. Ale že bude využitelný výrazně lépe. Proto si myslím, že by bylo fajn ten projekt ještě dodělat, klidně do toho investovat víc peněz, aby ten prostor byl opravdu na dlouhý roky dobře využitelný, tak jak město potřebuje. A nechci se plíst, ale myslím, že jestli jakoby se projekt pozdrží o měsíc, o dva, tak nás to v zásadě až tak dramaticky netíží, hlavně aby se to udělalo dobře, než rychle. To je za mě. Tak já si můžu poprosit pana Bittengla, já jsem si udělal asi možná dvě takové nejzásadnější poznámky. Jednou z nich je vlastně to sezónnost toho využití, že se předpoklad jakoby stejně intenzity využití těch zadních šaten, když to tak řeknu v průběhu celého roku, nebo jestli je to záležitost více sezónní, řeknu od jara do podzimu. A jestli ty kapacity těch šaten byly teda v rámci projektanta a vám nějak konzultovaní a myslíte si, že jsou dostateční? Tak já bych to dal z druhé strany, já bych v první řadě chtěl říct, že jsme vycházeli z toho, že žádáme o dotaci, která je do maximálního vstupu 10 milionů investiční, když to vznikalo ten projekt. To znamená, my jsme nekalkulovali s tím, my jsme s tím hledali řešení, aby jsme to udělali co nejvíc. Ty možnosti, ty třeba v těch domově, který mluvíte, tam měla vzniknout v tom projektu číslo 1. To znamená hlavní budově tou přístavbou, jak jsme vám vysvětlovali, kde ten dostaneme a to je. V zásadě nám šlo o to opravit co nejvíc těch kapacit těch věcí tak, aby byly možno využívat a ne, aby tam prostě 20 let stály a nebyly využitelné, jak to bylo doposud, jako ty šatny prostě tam stojí a nejsou využívaný. Co se týče té sezónní využitelnosti, tak všichni víte, že fotbal se nehraje celoročně, prostě ani první liga to nehraje, natož výkonnostní fotbal amatérský, takže ta sezóna se rekrutuje někdy od začátku března. Možná polovině trzná dlenivé počasí a končí někde na začátku listopadu. V té době pak už ty děcka s sportivou tělocvičnách nebo i ty dorostenci tam chodí na umělku a ty šatny víceméně se nepoužívají, protože přijdou oblečení, odtrénujou a zase jenom oblečení doma tam se vyspuchují. Takový běžný režim nejenom u nás, ale na všech menších městech a nebo prostě výkonnostního sportu. Týká se to na fotbala, myslím, že se to týká více na sportu a kolektivní, protože ty mají daleko větší problém než individuální. To je taky potřeba říct. Takže ten projekt celý vycházel z toho, že my jsme cítili akutně potřebu to spravit. Mně by se také líbilo, protože si myslím, že městu jako Lipčice nad Vltavou by tady slyšelo mít nějaké ubytovací jednotky, aby se přijeli ustala soustředění.
aby jsme mohli něco nabídnout navíc, ale to samozřejmě je o nemalých investicích a já se vracím zpátky do té doby, když jsem vám žádal o tu spoluúčast a to jsem rád, že jste jakoby jednohlasně pro ní zvedli ruku, která měla nějaký řád, kdyby jsem vám vydal 100 000 korun. A nevím, co by to udělalo, kdybych tam žádal v té době o 10-15 milionů na nějaký monstrovní projekty, kdyby si tam udělal na nádru bytovnu a dole budou šatny s vyhřívaným prkínkem na záchod a separátníma sprchama. No. Já vím, že to není v souběhu vývoje v době, ale bohužel jsem vycházel z toho, co by mohlo být reální v současné době. Viděl jsem spousta krásných věcí a vím, ale myslím si, že v dnešní době při vývoji cen materiálu a všeho a stavebních prací a různých si dobře představí, kolik by takové věci stály. Jestliže město se domluví na tom, že když pracují takový, to je tomu možná zpracovat, tak jedině ho zaplatíme nějakých sponzorských peněz. A pak my ho odsouhlasíte, tak ho milé rád udělám a všichni vám budou tiskat, protože my přece konečně získají něco krásného, ještě dalšího, co je tady potřeba, ale obávám se, že ten projekt letí na částky kolem 25 milionů korun a nevím, jestli to by bylo akceptovatelné pro vás jako zastupitelé města. Vycházel jsem opravdu z reality a možností a potřeby, tak abych nemohl se dělat. Děkuji. Tak jestli ještě k tomu tady nějaký komentář. Já bych zareagoval, ale myslím, že to že se tam počítá s tím bytem správce, který bude asi obdělaný celoročí. To je otázka toho, jestli vůbec ten byt se tam udělá, to jsem vám včera vysvětloval, že je možné tam udělat sociální zázemí, tak aby to vyhovovalo víc hygienickým potřebám. Takže ten správec tam není úplně to nejdůležitější, co potřebujeme. My potřebujeme kapacitu a slušný důstojný zázemí pro činnosti, jak říkám, nejenom sportu, ale i klidnění. A myslím si, že tak, jak jste jste viděli, narážili na to, že nevíte, jak se to dalo využívat, tak já bych vám pak dal návod, jak se to využívá. Než ten využívá spousta prostoru, že byste ani nevěřili, že tam ty děti budou být. Mám s tím letitý zkušenosti v Praze, kde tyto jsme taky vyslali. A dokážeme spousta věcí pro ty děti udělat, tak byste řekli, že to tam jde. Všechno jde. Říkám, vždycky je potřeba hledat tam cestu, jak to udělat, ale jak to neudělat. No, to se právě jako snažíme. A když ty místnosti budou čistý, já vám navážu na to. Ty lavičky jsou tam z toho důvodu, že ta lavička je nejdůležitější věc pro malé děti, na to, aby si mohli sednout a naštěrovat kopačky a přelíknout. A na to děláte jenom prkno záčkama, tam se pověsli věci. Takhle to všude v Praze, třeba v polovině šatem, kam jezdíte, byste se na to dívat. Proto se využívá maximální plocha toho prostoru a není potřeba to zastavovat s kříma nebo stolama. Když ten stůl je tam potřeba, se tam doleze, nebo prostě se koupí nějaký pík, skládací plastový, a stačí. A my to takhle řešíme a prostě je to funkční a vím, že jsme v 21. století a že třeba v Skandinávii nebo v jiných rozvinutějších kulturách jsou na tom trošku líp, ale my vycházíme z toho, jak jsou na tom tady. V Čechách momentálně teď a vidíme, že to jde ne nahoru, ale spíš to jde dolů a bude to ještě horší. Takže z toho jsme vycházeli směrem k tomu, aby jsme nabídli tí sportující mládeže a vůbec těm lidem něco důstojnějšího, anebo hledáme tu cestu, která je reálná a blízká. My jsme si tady nemalovali zvuční dámky, bys třeba hála v Lipčicích a mluví se o ní strašně dlouho a není. A já mám vždycky rád spíš ty věci, které jsou blízko, na které si můžeme šáhnout, než které máme sice hezky zpracovaný, ale já vám můžu ten projekt nechal udělat, ale nemyslím si, že to jde. Tak jako vy máte namyšlené, nebo byste mysleli, mně se to pak tak líbilo. Já si myslím, že neprojde ani v podobě, jak je teďka. Dobře, já jsem se o to pokusil, že neprojde. Prostě my se stotožníme s tím, jak to je a budeme dál pracovat v těch podmínkách, které jsou, protože to je naše povinnost. My to děláme rádi a děláme to pro ty děti, neděláme to pro sebe, protože jsme dobrovolníci a nemáme za tady korunu. Spíš tomu jedeme svůj volný čas a to je potřeba za to poděkovat, protože škoda, že včera byla škola v přírodě, že ta frekvence malých dětí a nejenom těch sportujících, to má ráda taková, že vám to třeba vidět. A proto to děláme, my to neděláme, protože jsme se byli do toho, že jsme nechali opravit. Asi tak. Tak pan Šedl, tak paní Tarčová. Já jenom na slovo pana Bittengla, já si myslím, že ještě má zaznít to, že je velmi jako výhodný pro město mít nájemce tohohle typu, že přichází prostě s věcma, které jsou potřeba s tím areálem dělat, snaží se je tlačit a snaží se dokončit. To je jako velmi prospěšný, protože to jako uživatelé prostě toho areálu víte, konec konců skutečně. Mě by ale zajímalo, mám dvě věci. Jedno, jaký město mělo, nebo jaký požadavky mělo město pro ten projekt, to znamená, jaký svoje hlavní body se snažili
tlačit do projektu jako takového, co pro vás bylo zásadní. My jsme nikdy nebyli osloveni s tím, aby jsme vlastně do toho projektu mohli takto vstoupit. A druhá věc, mě zajímá, proč vlastně do toho projektu nebyl zapojený městský architekt. Tak já se pokusím to zodpovědět, tyhle dva dotazy. Musím říct, že příprava toho projektu, jakoby zadání toho projektu vycházela od požadavku AFK, a to z jednoho prostého důvodu, že skutečně jsou to nájemci toho areálu, jsou to ti hlavní, kteří ten areál využívají, nejlíp ho znají potřeby toho, aby ten areál mohli co nejlépe využívat. Samozřejmě s tím, že to může využívat někdo jiný. Takže bylo to samozřejmě tohle řeknu veži AFK, protože ty vědí, jestli potřebují novou kabinu pro rozhodčí, jestli potřebují víc šaten, kolik těch šaten je. Myslím si, že tohle bylo jako naprosto legitimní a říkám to otevřeně, že to bylo především teda z požadavku AFK. A jsem si naprosto v pohodě. Pan městský architekt tady do toho projektu nebyl zapojený. Ten projekt se tak jako vyvíjel částečně postupně, že se nejdřív uvažovalo nějaká jenom menší část, vlastně především rozšíření teda té klubovny, aby byla zase jakoby i to rozšíření bylo ještě řeknu ekonomický, aby vlastně ten projekt nebyl velký, ta původní idea se pohybovala, jestli dneska jsme mluvili o 10 milionech, tak původně jsme mluvili o skoro bych řekl 10 milionové částce, takže to měl být vlastně jakoby menší projekt. A pak teda i v rámci toho dotačního titulu se ukázal potenciální dotační titul, který v té době byl teda nějak nastavený, že bychom mohli žádat o nějaké větší množství peněz a v té době vznikla ta idea rekonstrukce těch zadních šaten a vlastně udělání i těch toho zpevnění svahu, to by se částečně souviselo jakoby tribuna. Takže vlastně tady z toho důvodu tam pan městský architekt nebyl zapojený, měl tam být asi zapojený, uznávám, že jsme ho tu mohli prostě přizvat, ale myslím si, že rozdíl paní Pračku by mě ten projekt nazvala jako dobrý, nebo nazvala tam takový docela jako slovo, že nevím, paní Pusky bych to nechtěl takhle předkládat úplně. Tak si myslím, že prostě ten projekt jako vzniknul prostě racionální. Samozřejmě mohli bychom si tam jako postavit něco mnohem krásnějšího, mnohem většího, přesně ubytovací kapacity. Mohli bychom také 5 let čekat na dotační titul, jestli se podaří, jestli se nějaký vypíše. Ale myslím, že to tady jako zřetelně zaznělo, že je to jako racionální něco, co se dá skutečně prostě realizovat za řeknu, nějaký rozumný peníze, aby jsme to skutečně jako mohli vybudovat. Dobře tady zaznělo to přirovnání třeba s tou halou, ano, my tu halu jako budeme chystáme, je to bezvadný projekt, ale je to prostě, je to nadlouho a jsme jednoznačně omezeni tím, jestli přijdou peníze zvenčí. Tady můžeme něco pro český občany a český děti prostě udělat teď, realizovat to prostě tak, aby to mohli řeknu realisticky od příští jarní sezóny prostě začít využívat a ten areál se zase zlepšil. Takže já nebudu tady jako říkám, že nesouhlasím s paní Pradoškovou, která říkala, že ten projekt takhle neprojde, já věřím, že ten projekt takhle prostě projde, že jako bude úspěšný, je ten projekt té rekonstrukce prostě zadní šatem a věřím k tomu, že se tady dneska na to zastupitelství najde schoda, aby jsme tu položku do rozpočtu zařadili a mohli ten projekt realizovat. Já se fakt jako nechci sázet, ale počet záchodů prostě na ty šatny nemůže být. Takže bezezmě ten projekt nebude. Dobrá. A jako byla bych ráda, kdyby se ty úpravy na základě nějakých dílčích konzultací s orgány, které se k tomu budou vyjadřovat, udělali předtím, než to tady prostě budeme schvalovat. Já bych ráda schvalovala projekt, který je opravdu jako správně. V tuto chvíli prostě není. Každá dílčí změna pak ovlivní vlastně. Když si můžu, pardon. Hlásila se předtím paní Ptáčková, když jsme nepustil ke slovo, a pak pan Soufal, pak pan Šedl. No. Já jsem se jenom chtěla právě zeptat jenom, jaký je problém časový, kdyby to teď do toho měl zasáhnout v případě městský architekt nebo paní Bukovská ve smyslu požadavku na nějaké vylepšení v tomhle směru, ne tak, aby ta cena vyletěla na 20 milionů rekonstrukce, ale tak, aby třeba se zvedla o 2 miliony, o 2,5, kdy je město schopné to ještě zafinancovat. To první myšlenku, že když se vycházelo z nějaké dotace 10 milionů, je mě do toho spadnout x položek, že se teda muselo jakoby seškrtávat, co ne. Teď je trošku situace jiná, kdy teda se město rozhodlo, že určitou část financuje ze svých peněz. Jestli teda ono, kdy ty peníze budou vynaloženy, by
mohlo být vynaloženo jenom o trochu více tak, aby se teda splňovalo třeba tu možnost to využívat aspoň jednu šatnu třeba i těma jinýma spolkama. Nedokážem tenhle jsem okamžik říct, aby se tam za 2 nebo 2,5 milionu, který jste zmiňovala, dalo změnit na tom projektu, tak aby se ta užitečnost jakoby zvětšila. To vám asi nedokážu vůbec prostě říct, ten projekt je hotový. Myslím si, že tenhle ten okamžik, pokud si můžeme říct ten projekt a takhle chceme, a někomu samozřejmě můžeme začít jakoby od základu, co dělá. Myslím, že ta investice je v současné době tady plánovaná na 3 miliony a vy říkáte změnit ten projekt tak, aby se tam vyšly ještě další 2-2,5 miliony, jak to znamená dvojnásobení stavebních prací a ten okamžik je ten projekt o něčem úplně jiným, si myslím. Pan Soukal. No, já bych tady chtěl jenom zdůraznit tu důležitou věc. My jsme se o tom projektu dozvěděli na poslední chvíli. Myslím si, že je správný o něm v tuto chvíli hlasovat. V momentě, kdy jsme neměli žádnou možnost o něm diskutovat, jakkoliv ho probrat, jakkoliv si ho diskutovat. Přiklepáváme tady peníze na něco, co nemáme prostudovaný a zjištěný. To znamená, že bychom to neměli udělat. Pan Šebl, pak pan Menší. Já úplně nemůžu souhlasit s tím, co jste říkal, že vlastně je v pořádku to, že to bylo jenom plně v režii vlastně nájemce, ten vznik toho projektu. Já si myslím, že fakt ten kámen úrazu je v tom, že jsme k tomu nebyli připraveni, to zopakuju. A to druhý je to, že jako město nebo vedení města by mělo mít nějakou svoji vizi, co s tím městským areálem chce dělat i ze svého pohledu. Aby ten areál právě třeba zpřístupnil dalším spolkům, kde ty spolky jednoznačně se v rámci strategického plánu vyjádřily k tomu, že mají problém na to se někde setkávat, nájemce současné je k tomu nakloněny, aby tam ty spolky fungovaly. A my vlastně tady máme připravený nějaký projekt, který vlastně tohleto vůbec nereflektuje. Respektive je to takové řešení, které prostě nemá připravené ty prostory pro to, aby tam tahle ta činnost byla. A já jsem v rámci té vaší odpovědi nezaznamenal to, co vlastně bylo to prioritou pro to město. Jo? Jako bylo to jenom vlastně jediné jako uspokojení potřeb současného nájemce, to beru, to určitě jako je 80-90% toho maxima, ale zajímal mě vlastně ten zbytek, co vlastně vy jste prosazovali a o čem jste nám vlastně ani nedali vědět. My jsme prosazovali to, aby ten areál byl lepší prostě pro fotbalisty. To je jako z 90%. A to je jako ta náplň, že jo? Prostě to, že se tam rozšíří ty kapacity, že se to zlepší, tak to sebou nese i to, že je to využitelný prostě dalšíma spolkama. Ale podívejte se, je to areál AFK, myslím si, že to bude vždycky areál AFK a že bude prostě v naprosté většině sloužit prostě fotbalu. To tak jako je. Si myslím. A jako, to je můj názor, prostě ten názor je, že by prostě jiný. Já si myslím, že to prostě bude vždycky fotbalový areál. A je fajn, když ten fotbalový areál ještě bude moct využívat někdo jiný. Nebude to multifunkční areál, bude to pro mě vždycky prostě fotbalový areál. Já jsem jenom chtěla jenom dodat, doplnit, že se teda domnívám, protože to dlouhý lety, desetiletí užívají fotbalisti. Oni jistě ví, co potřebují. A já bych se třeba netroufala jako jim diktovat nebo říkat prostě takhle si to udělejte, takhle si to neudělejte, tohle to se mi nelíbí. Já si myslím prostě s důvěrou, že oni naprosto přesně vědí, co chtějí, mají jasnou představu a to se snaží prostě zrealizovat. Můžu se vám tím přihlásit? Já si to řeknu názor na tuhle věc tak, s menším historickým exkurzem. To, co do toho generačně fotbalisti AFK dali v průběhu generací, představuje hodnotu několik milionů korun. To není to podstatné, že to tady říkám, ale je to skutečnost. Oni při všech možných situacích nejenom, že ten areál budovali, ale dokonce to na 2002, na to se dobře pamatujeme, ale z bahna půl metru postavili do toho stavu, jak je. Na první věc. Čili oni tam mají dost naděláno v tomhletom areálu. Druhá věc je, že kdykoliv se tam přijde podívat, tam najdete 300 diváků a několik mančatů dětí i v týdnu, i o víkendu, prostě to tam ten areál žije. Patří to prostě jako mezi areály, které tady opravdu žijou. Co se týká ovšem vašich oprávněných požadavků na dokumentaci, já úplně nejsem přesně, teďka nevím proč, díka. Proč architekt městský, opočenský do toho nějakým způsobem nezasahoval. Ale vím jednu věc,
že tady zaznělo spoustu jakoby řešit jako názoru, slova, jak je to špatný. Ale jestliže paní Bukovská se jmenuje architektka, inženýrka, tak dobře, tak se na to podívejme. V každém případě tu věc nezastavujme. Podívejme se na to, jestli by třeba některé ty věci opravdu jsou v rozporu. Já si nejsem přesvědčený, že by ta dokumentace byla zmetková, že by neodpovídala tomu, co odpovídat má. Možná, že nebude odpovídat koncepčně mnoha názorům 30 lidí. Jak by si to kdo představoval? Tady kluze jistě měla proběhnout. Ale myslím si, že jako z hlediska dodržování ČSN ve stavebním projektování by to nemělo být zmetek. To se domnívám, že není. Čili dejme tomu areále šanci, jo, ale s tím, že můžeme to jakkoliv zasmluvnit nebo zapodmínkovat, co se tam ještě má, na co se máme podívat, ale rozhodně ho nezastavujeme. Já si myslím, že už teď za těch let to bylo spousta věcí, které se zastavily, a dejme mu šanci, jo, to bych poprosil. Tak, pan Šebel. Vzhledem k tomu, že není vydané stavební povolení, tak tím, že schválíme peníze, tak ten projekt určitě nezastavíme. To je potřeba říci, že v momentě, kdy nemáme povolení, tak nemůžeme stavět, nemůžeme mít finální rozpočet, nemůžeme poptávat dodavatele. To znamená, z mého pohledu v tuto chvíli, pokud schválíme položku v rozpočtu, tak to není o tom, že bychom ten projekt posouvali, protože my tu položku v tom rozpočtu můžeme schválit klidně v září. Pokud bude už vydané stavební povolení a budeme hlubáře znát finální verzi projektu, která skutečně je realizovatelná. A budeme znát dokonce i finální částku toho projektu. Rovně, té realizace. Když si můžu, stala se taková zvláštní věc na trhu, že jestliže dřív se lidi dovolili o zakázky, dneska prostě není, nejsou firmy, kdo by to udělali. Jo. Dneska je takovej přetlak, prostě my těžko tady skáníme někoho, kdo by nám udělal kanalizaci. Takže já si myslím, že i čas tady hraje roli, jestli se dobře vzpomínám, a Ginter by ten byl určitě nám to může říct přesně, jak často a kolik let se potýkají s problematikou těch různých kontrol od fotbalu, nadřízených orgánů fotbalu, kdy nám to prostě nesplňuje. Já si myslím, že tady se hodně hraje teď odčas. Já bych byl proto, pojďme dobře, pojďme to najít teda, co je tam špatně, pojďme, ale rozhodně nemám rád větu, pojďme to ještě odložit. To bych nerad. Pojďme najít řešení, jak to urychlit. Tak na menší. Já jsem chtěl, jak před tvým příspěvku říkal Roman, to, že město nemělo žádný požadavek na městský sportovní areál, který teda dobře spravuje AFK, s ohledem na to, že město dlouhodobě trápí nedostatek vlastních nějakých nemovitostí nebo prostor do toho stavě, nebo něco umístit, kde si jaký je přetlak v Sokolovně, tam se děti nevejdou ani dospělí, další spolky nemají kde bejt. A teďka teda, že se postavějí super, postaví se ale šatny pro fotbalisty. A další využití šaten bude, možná se něco vymyslí, já to nechci úplně zabíjet, ale není to prostě úplně optimální. To asi potřeba. Tak je to primární, teďka se postaví jako ty šatny. A nic jako jiného, který budou využitelný primárně v té sezóně, v té letní, a v zimě to prostě bude zavřený a bude to ležet ladem. V situaci, kdy prostě tady opravdu se lidi nemají kde scházet, děti si nemají kde zacvičit. To je jakoby od vás, jako od zás, jako vedení města, velký šlendrián, že jste to nechali bejt. Jo, fotbalisti si řekli, co chtějí, a tomu naprosto rozumím, já bych v jejich místě řekl to samý. Já se to nechám postavit tak, jak chci, ale furt vlastně je město, vy to máte spravovat a máte přeci jako hájit zájmy všech občanů a přihlídnout k tomu, aby to bylo co nejlépe využitelné. Čili, já, jestli můžu, jo, vy říkáte velký šlendrián. Já jsem tady řekl, jako naplno, že je to fotbalový areál a chtěli jsme, aby ta rekonstrukce proběhla tak, aby to byl lépe využitelný fotbalový areál. Primárně samozřejmě, když je to fotbalový areál, to fotbalisty. A případně doplňkově tam můžou působit další spolky. Nedokážu si představit, asi to třeba není vaše jídla, představuju si teda, že jako v létě to budou šatny a v zimě z toho bude jako tělocvična. To si jako já takovýhle řešení prostě neznám. Budou to šatny. Budou to prostě sezónní šatny a my jsme samozřejmě na tom projektu, neřekli jsme, hele, tak AFK, ty si něco tady s paní architektou dohodni, vy si tam něco namalujte a my vám to potom takhle jako teda zaplatíme. My jsme samozřejmě u celého toho vzniku toho projektu byli od samého počátku až do konce, až teďkon tady budeme
do, teda jako uvolňování nebo neuvolňování teda nějaký částky. A samozřejmě jsme byli stotožnění s tím, co se tam projektuje, jak to má vypadat, jaký to má být třeba i finanční objem. Takže nemluvte o tom prosím jako nějakým šlendriánům. Já si myslím, že v tomhle případě to skutečně šlendrián nebyl. My jsme ten projekt vedli nebo nechali plynout tak, aby prostě vyhovoval především AFK a jak říkám, je to fotbalový areál, bude to fotbalový areál, bude primárně využívaný prostě fotbalisty. Kdybychom chtěli podle mě tu funkčnost výrazným způsobem prostě zvětšit, tak je to, o čem tady mluvíte, třeba paní Pelešková nebo pan Šedl, a to znamená výraznější zásah prostě do celého toho areálu stavební, navýšení do jednopatru, udělání klubovny, udělání, já nevím, ubytování, ale je to projekt mimo realitu nějakých původních 10 milionů a začneme se bavit o 20, 30, 40 milionů. Já si myslím, že tím bychom ten projekt víceméně zabili a já budu rád, když racionálně zrekonstruujeme prostě ten zadní objekt, tak aby mu konečně zase prostě nějakým způsobem normálně sloužit. Zvládneme to za 3 miliony, zvládneme to za peníze města a budeme prostě rádi, že to je a že to prostě od příštího roku bude funkční. Jestli máte jako vyšší cíle, aby jsme za to napsali nulu a tu funkčnost to získalo výrazně odlišnou, je to zcela legitimní, chápu to, ale my jsme si řekli, že budeme prostě touhle cestou a tahle cesta je prostě racionální. Možná méně hudby, ale prostě je to podstatně méně peněz taky. Pan Luša se hlásil. V podstatě chtěl jsem říct to samé. Omlouvám se. Tak ještě někdo? No. Ještě ten v Ličicích, Sokolovna od listopadu do února, tam chodí malí kluci si zahrá fotbálek a v podstatě od toho března do toho listopadu ta tělocvična je okamžitě zaplněna jinými sportovními akcemi. Takže když tam jsou fotbalisti, tak tam nemůže být někdo jiný. A neumím si představit, jako já ten objekt znám, několikrát jsem se tam taky převlíkal, když jsem hrál. A na tom ARK, neumím si představit, jak tam někdo chce vyrobit z toho klubovnu, která by byla pro jiné činnosti než sportovní. A myslím si, že sportovní činnosti mimo Sokolovnu a ARK, dobře. Omlouvám se, to bylo vše. Já jsem chtěl jenom teda z pozice, všichni víte, že jsem tu jsem jako vedení klubu a hráč starý hrady a trenér mládeže. A když jste tam včera byli, tak jsem vám vysvětloval, že mládežnický mladší přípravka hraje svoje zápasy turnajovým systémem. To znamená, že v jeden den přijede na stadion do Ličic 4 hodiny, druhý týden se jde do Rostov, pak do Kamu, podle toho, jak jsme hlasovaný. A jak se vám ukazoval, máme tam dvě šatny. Takže na jedné půlce šatny sedí Rostoky, v druhé Tuchoměřice, v domácích sedí Lipčice a tam třeba velký přílepy. Mají jeden společný záchod v těch šatnách, těch druhej, mají jedny společný sprchy. Ty děcka se nesprchují, jo, ty se prostě, prosím, to vypadlo pryč. Ale jak říkáte, že chcete tomu přidat nějakou přidanou hodnotu a nastavbu, nebo... Já bych vás tam rád pozval, až bude teďko nějaký nejvyšší zápasný dík, když je tam posadný do těch šatek. Pro nás jako pro, furt mluvím jako fotbalista nebo člen AFK, pro nás prostě jsou strašně důležitý ty 4 šatny zrealizovat do nové sezony, aby jsme tu novou sezonu prostě při těch soutěžích mohli nabídnout těm soupeřům důstojný prostředí na přemítání. Každý mu svůj šatnu. A to, že je tam 7 společných sprch, vy jste říkal, že jste hrál basketbal. Stále ještě hrajete. Tak se taky sprchujete v jedný nějaký sprše celý manšaft. No a že to je paráda. No jako jo, jako samozřejmě, jako potvrzuju, protože rozdělení by nedávalo smysl. To prostě je. Nevím, možná jsem hloupej, nebo vyjadřuju se špatně, ale prostě, jak říkal pan Benížek, jsme fotbalový klub, je to využívaný fotbalistama z 95% toho času, co se tam odehrává. Ano, může, jsme otevřený tomu, jak říkal Vítr, každý městský spolek má tam volnou cestu, ale my můžeme tam postavit
hotel a klubovnu a já nevím, taneční parket a prostě je to fotbalový areál, teď nás tlačí fotla tady v tom, že prostě máme problém se šatnama pro mládež. To byl takhle, takhle jsme si namyšleli, nebo takhle jsme si my ten projekt i jsme uvažovali tyhle těch areálů základy. Tak, děkuju. Jestli k tomu má ještě pan menší. Já se pak ještě zeptám možná finančním výborům, jestli když jste to projednávali, tak jestli jste teda ten projekt zařadili do strategického plánu do nějaký prioritě těch investičních. Ne, my jsme to nehrabrali tady z toho hlediska. My jsme to prostě posoudili, posoudili jsme to na základě žádosti AFK. Usoudili jsme, že to je prostě racionální, jakožto takové jsme to prostě posoudili dál. K vašemu dotazu jenom řeknu, že to funguje tak, že pokud k tomu nastane, tak je tady strategická komise, která dostane tento impuls a může to zařadit. No mě jde o to, že ty prostředky města jsou nějakým způsobem omezeny, 3 miliony nejsou zase úplně největší částka, která uznávám, ani to asi úplně málo. Tak jestli třeba to nebude znamenat, že budu muset odsunout nějaké jiné investice, které jsou možná, nechci předjímat, třeba důležitější, tak jestli to je zařazení nějakého pořadí důležitosti a jestli teda tam je větší tak než na jiné investice, dejme toho nejvyšší mateřské školky, kapacity, škola a další, Sahara, oprava. Jestli mohu, tak tenhle konflikt tam nevidím a myslím si, že i ve ZEVě dneska rozpočtu je dostatečná suma peněz na to, aby jsme takovýhle projekt byli schopni financovat. Ta opravdu ve velmi dobré kondici. Ta otázka je, jestli jsme schopni tady ten projekt financovat, ale jestli jsme schopni financovat projekty, které už máme, ano, že chceme dělat všechny. To znamená, ta částka, která dosahuje 105 milionů, je ufinancovatelná. Tu tabulku jsme dosud neviděli, opakuju. Já se teď bavím tady o rozpočtu rok 22 uvolnění 3 miliony na AFK. A to, co je rozpočtované investičně pro rok 2022. A pak ještě nějaká... Za mě úplně poslední dotaz. V tom projektu nebyl položkový rozpočet? Tenhle ten okamžik vám to takhle neřeknu. Na tom sdíleném disku není. Není bavoškový rozpočet. Dobře, dám se tady poznám. To není takhle. Jako, já jsem se stal, proč tam není, samozřejmě. Takže zhruba 3-4 věci, já teď přesně nevím, které nejsou ještě dopracovány do toho bavoškového rozpočtu. Takže jsem požádal kolegu Čermáka, aby prostě ho tam dal ten bavoškový rozpočet v tom stavu, jak je. Jestli tam chybí nějaká položka, tak to já to nemůžu odmítnout. Já můžu se zeptat ještě teda úplně blbě, jo? Já jsem si i koukala na ty materiály, co posílal pan tajemník, a nebyl tam položkový rozpočet. Tam? V těch? Ne, máme sdílený desk. Já vím, ale pan tajemník něco posílal. A materiály rozpočetal s panem. Koukněte se prostě vás, jestli můžete, co vám posílal pan tajemník. Tam byla složka AFK. Tady k tomu ten položkový rozpočet je. A tam se v té položce AFK se to dalo rozklikávat. Koukněte se na to, do toho nejlíku, jestli můžu. Dobře, protiv jsem si věděl. Vidíte tam někdo? Máte to? Já tady mám ten e-mail, teda od pana tajemníka. A tady to není. Tak to ukažte. Já se podívám. Ale předpokládám, že finanční výbor asi nemohl jednat o tom bez nějakého rozpočtu. Jednali jsme to bez položkového rozpočtu. Aha. Ten položkový rozpočet existuje, na základě něho byl samozřejmě znesený ten požadavek té výsumy 3 150 000, jo? To je furt, ale vlastně furt dokola, jo? My se o záměru AFK rozhodíme tím, že si přečteme výdajovou návrh, výdajové změny rozpočtu pro tento rok a najdeme tam položku a teprve dodatečně se k té položce, která tam je napsaná, dozvídáme veškerou tu omáčku a dozvídáme se k tomu, co a jak. My nemáme žádnou možnost, jak zkontrolovat, jestli to dává smysl nebo nedává smysl. My jsme podstavení před to, aby jsme během velmi krátké doby se nějakým způsobem vyjádřili k něčemu, o čem nic nevíme. Já děkuji za poznámku. Jo, ale jestli jste jich budete poslouchat. Proč to chcete rozšiřovat?
To si spadáte spadá lidi. Já jsem nic takového jsem neříkal. Spadáte jste si lidi, musíte si dávat pozor, kdo mluví. Takže děkuju tady za ten názor. Máme k tomu tady k tomu bodu ještě do diskuze něco, nebo už je to všecko? Já bych teda ještě jenom jako poznamenala na to, co tady bylo naznačeno, že v podstatě máme strategickou komisi, máme strategický plán, máme akční plán, který má jakýsi zásobník projektů, které jsou seřazeny podle důležitosti. A přijde mi podivný, že záměr na rekonstrukci části areálu AFK, nebo městského areálu, který je v užívání AFK, vlastně bude zařazen do akčního plánu a strategického plánu pro letošní rok jakoby ex post. Uznáte, že ten postup měl být obrácený. A to je podobná situace, že jo? Tak, děkuji tady za tu poznámku. Víte, co to je? Byla ráda, abychom jako plánovali, že to možná zbytečný z vašeho pohledu, ale to je bylo by fajn, kdybychom to prostě dokázali takovýhle věci jako naplánovat a vědět o nich dopředu. Ten projekt byl připravený s dotacema, byl schválený zastupitelstvem ve vyšší výši. Teď se zjistilo, že dotace není, tak teď se chce udělat aspoň částečná rekonstrukce. A teď, když se k tomu přišli včera, tak si říkáte, že to je nedodělaný, že to chce udělat větší. Když vám řeknu, že to nebude vyžadovat, to není jiný spolky, že se bude vyžadovat jenom fotbal, tak se to chcete nižší. Tak jako mi řekněte, co chcete, teda chcete. Nechcete to spálit. Ten projekt už byl přece schválený zastupitelstvem, když to bylo v té plné výši. Když tam byl projekt na plný výši. Ne, ten projekt jsme nikdy nechtěli. Byly schválené na ně peníze. Jsme schválili investici do projektové dokumentace. Projekt tam nebyl. Jestli může pan být ten, když jsme schválili. Současně, já jsem požádal o sanaci nebo spoluúčast města na Dotace, a dlouho nebude, protože víte, jak se to vyvíjí. A prostě tohle státě sport nikoho nezajímá, krátí se dotace celkově do sportu, nejenom do kopané a do infrastruktur. A proto jsme řekli, prostě nám hoří, jak říkal Dan, tady nám už hoří trošičku půda pod nohama, protože my nemůžeme dělat takřka vůbec nic, krom toho, co děláme. A to si myslím, že je škoda. My budeme pořádat turnaj, zažádali jsme vás i o nějakou dotaci na turnaj, Čprachkové opět budou v jedné kabině, po dvou mančafty, budou tam namačkaný, lidem dáme nějaký prostor k tomu, aby se mohli občerty všechno, ale cítíme tu potřebu a znova vycházím z té pragmatičnosti. Vycházím z toho, kolik by to mohlo stát peněz, na co by jsme mohli vycháhnout a co je potřeba, co je nutné. Jestli jsou tam věci, tam sedm sprch a to dítě se půjde sprchovat a vyleze ven na tu korbu a půjde se vysprchovat, tak je to naprosto běžný režim na všech skoro sportovištích, na kterých já jsem. Málo který sportovní zařízení má v šatách svoje sprchy. Když tak je má někde uprostřed a z těch šaten se do nich chodí. Ale že by měli separé, tak to musíte opatrovat, to už je profesionální sport. A tam je to naprosto běžnou záležitostí, ale tam se bavíme o stovkách milionů korun v té infrastruktuře. My se bavíme o naprosto čistým amatérismu, kde chceme dát aspoň nějaký kulturní prostředí k tomu, že když prší, tak se nebudou stýkat na lavičkách, v tom dešti a maminka na těma dešti, ale budou do sucha, kde se prostě slíknou, zase oblíknou, budou mít čistou místnost. A co se týče využitelnosti jiných, tak jsem nemyslel tím, že tam budeme hrát pozemní hokej a nebo dělat gymnastický sauna. Ale klidně se tam budou házet čipky, klidně se tam budou dát dva stoly a být tam nějaký kulturní, co můžete si budou kreslit, stříhat a malovat. A to všechno to může sloužit, protože je to suchý, čistý, jsou tam záchody a je to k tomu možná i určení, když to bude využít. Ale přece nechtějme tady, aby jsme teďka, když přijdete s tím, tak předěláme projekt a uděláme to tak a tak a tak. Tohle je opravdu ta nejvyšší cesta k tomu, aby to bylo funkční. Čím víc se budeme odravovat,
čím víc jako budeme říkat, tohle je špatně, tohle není dobře. Já vím, že asi celá ta mechanika toho, že jste se seznámili s tím projektem pozdě, je nepříjemná, uznávám, jako dokážu se vžít do vaší role, ale jako ty argumenty od nás jsou takový. Mě by se opravdu taky líbila ta šatna, kdyby byla kvalitnější, jako s kvalitnějším zázemím. Oni nejdí, když jsem ten projekt zpracovával, tak já jsem schválně nechal firmu, která mi dala veškeré vybavení do sportovních zařízení na Dukle, když prostě osazuju kabiny jakoby dobrým, to, co jste viděli, takové těma skřínkama dole, raboty, nahoře, zamíkací skřínky, všechno, to jsem měl zpracovaný. Ale to, aby jsme se vešli do normálního projektu, o kterém se tady bavíme, to jsme úplně někde mimo místu, protože jenom to vybavení těch kabin vás jde na 500 000. Jo, a to jste ještě nenatáhla ani barvu na zeď a už prostě tam to vítáte, takže ona to není žádná sranda při dnešních cenách a dnešních možnostech. A já vycházím z toho, že to je opravdu nutné. Věřte tomu, že v tom areálu jsem dostatečně dlouho, znám tu problematiku, znám i o tom, o čem mluvil pán starosta, co ty lidi tady nechali z práce. Včera jsem vám vysvětloval, že i z vlastních zdrojů my scháníme peníze od sponzorů a prostě snažíme se s městskýma penězma, který nám dáváte k dispozici, plus který se žereme, to rozšiřovat. Děláme vzadu příště, který děláme úplně na vlastní náklady, který nestojí málo. Bude nás stát nějakých 150 000 korun, na to musíme sehnat. Takže chceme, aby ten areál byl co nejvíc funkční pro co nejvíc lidí a byl dobrý, byl prostě vyhovující aspoň v tom standardu, který požaduje dnešní doba. To je čistota. Ta tam není. To jste včera viděli, to tam není a je to prostě maso, když se to tam sejde, jako se to tam sešlo minulou neděli, tak bych vám přál vidět ten CRS, jak to tam vypadá. Proto jsme alarmovali aspoň část toho projektu a žádáme vás, aby to prostě se nějakým způsobem posunulo v té realitě, aby jsme to mohli udělat a dali tomu větší prostě. Tak já děkuju tady za tu rekapitulaci. Jestli k tomu má někdo ještě úplně něco zásadního jiného, dobře, tak jestliže ne, tak opouštíme tuhletu položku a pustíme se do další. Dobře, takže další navrhovanou změnou je paragraf, ta se týká teda paragrafu 36, a to položka studie koupaliště, kde se navrhuje tuto položku více méně vynulovat. Čili snížit výdaje o 500 000 korun. Jestli jsou k tomu nějaké dotazy nebo připomínky? Je to asi zážitost, kterou v letošním roce prostě nedokážeme zrealizovat a myslím si, že je to úplně dalšího zastupitelstva, aby se popasovalo s tou paliště. Tak, ano. Můžu zeptat jenom na to, ale kdy končí panu Černému nájemní smlouvu? Příští rok. Příští rok. Neřeknu vám přesně měsíc, ale... V letě 23. V letě 24. Další položku, jestli můžeme. Dalším bodem je opět položka paragraf 36, položka architektonická soutěž náplavka. Tam je návrh na zvýšení o 150 000 korun, které vyplývá vlastně z přezkumu výdajů, které s touto akcí souvisejí. Jak víte, tak proběhla tedy architektonická nebo architektonicky krajinářská soutěž na realizaci Ličické náplavky. My jsme se vydali cestou, že jsme neoslovili firmu, která by nám vlastně tady tím celým jakoby provedla na klíč, tak jak to bylo třeba v případě rekonstrukce městského úřadu stavby městského domu a rekonstrukce křižovatky. A musím říct, že jsme nějakým způsobem částečně podcenili ty náklady teda na tu soutěž a proto tady teda žádáme zastupitelstvo o zvýšení o nějakých 150 tisíc, které se do finále myslím nebudou zcela vyčerpány, ale je to teda nějaká rezerva, která by měla pokrýt ty více náklady, které souvisely teda s větším penzem práce, jak pro porodce, doplňující osobu, která nám dělala i vlastně takové posouzení z hlediska ideologického řešení té náplavky, náročnosti organizace soutěže, které je spojené s paní Rachovcovou, hodinovou, rozpočtem nebo množství prostě pro pana městského architekta. Tak, jestli jsou tady nějaké dotazy nebo připomínky, paní Márová, pan Soufal. Já bych se chtěla zeptat, kdo připravoval rozpočet té akce. Ten rozpočet jsme připravovali společně s paní Rachovcovou a vycházeli jsme teda z nějakého předpokladu, který jsme měli i z té předchozí vlastně soutěže s tou mobou, jaká by mohla být ta finanční zátěž.
Děkuji, ty položky byly už dopředu jasně daný, jako byly odměny, odměny tím architektonickým studium, tam se to vlastně neměnilo, ten rozpočet, a spíš to prostě přišlo potom na vrub té organizace, která se prostě ukázala složitější, než ve skutečnosti jsme tě pokázali, že bude. Pan Soufal. Jsme schopni nějakým způsobem někde vidět, na co těch 150 přesně bude použito, je to nestačí, to, co mi říkáte. Vy jste se mě na to... Jo. Jestli teda tě můžu poprosit, nebo vám to... Tak, že se nás můžu... odměny teda tím studiím, ty zůstaly na 350 tisících. Honorář pro pana advokáta Lašmanského se zvyšoval o 40 tisíc. Pak tam přišel náklad, který by se zvyšoval o 30 tisíc na geodetické zaměření té náplavky. Pak tam pan architekt Špůra, který byl součástí teda té hodnotící komise, tak tam se teda jeho další povědenství, a bylo to hlavně konzultace teda s Českou komorou architektů, zvýšil ten rozpočet o 22 tisíc. Porotci ty byly těch 80 tisíc, takže tam to myslím zůstalo. Pak tam byla ta vodohospodářská studie, kde to zvyšovalo o 10 tisíc. A pak tam byla koordinace vlastně toho projektu, nebo té soutěže, paní Rachovcová a pan Opočenský po 50 tisících. Tak a je předpoklad, že se to nakonec asi překročí nějakých 130 tisíc, ale co hned tu položku bude 350 tisíc, aby jsme si byli jistí, že se do toho skutečně vejdeme. Děkuju. Tak, jestli jsou k tomu ještě nějaké připomínky, pan... Já bych se teda zeptal, příští soutěž, když budete organizovat, tak jestli se vydáte cestou opět vlastní, anebo jestli využijete zpět firmu, která vám to zajistí, a předpokládám, že tam je vázaná, aby dodržela rozpočet. Bude to asi velké dilema. Máme nějakou zkušenost. Máme zkušenosti už z té soutěže, takže můžeme mít lepší odhad. Firma je vychází prostě dráž, ale je zase na druhou stranu prostě je to jednodušší. Dáme si nohy na stůl a takhle zaplatíme to a je to. Já jako popojím asi prostě své výhody. Jo, nedokážu vám říct. Tak, pak je tam tedy další položka. Další paragraf má číslo 3699, tam by bylo potřeba navýšit o 10 000 Kč, a to z důvodu zvýšené sazby příspěvku do dobrovolného svazu obcí. Jsou to nějaké připomínky? Asi nebude rozporovatelné. A pak další položka? Položka je 63,99, tam se navrhuje zvýšení o 250 000 Kč. A to je důsledek změny legislativy DPH. Daně z přidané hodnoty, kdy vlastně město se stalo plátcem a odvádí nově tedy daně z přidané hodnoty, a toto je tedy vyčíslení této povinnosti. Můžeme dál. No a pak je tam ještě tedy položka 60, pardon, paragraf 64.02, to je ta průtoková částka 13,5 tisíce, kterou vracíme z projektu Šablony 2019. A poslední změnou je paragraf 61.71, a to je vlastně vyčíslení všech těchto navržených změn, kterými by se rezerva rozpočtu snížila o 405 720. To je asi v rámci k tomuto rozpočtovému opatření za mě všechny. Dobrá, tak, diskutovali jsme všechny ty položky. Já předpokládám, že bude požadavek hlasovat o těch položkách jednotlivě. Takže si dovolím vzít to hlasování o těch jednotlivých položkách. Dovolím si koupat ještě tu položku 3412, nechat jako jednu položku 300 tisíc. Má s tím někdo problém? Asi ne. Takže se zeptám, kdo je teda pro přijetí nebo odsouhlasení téhleté položky, teda 3412. Já návrh nebo doplnění toho, jak jsme se domlouvali. Pan Placeno. Pan tajemník. To vlastně patří k tomu koupališti. No, to potom řekneme si,
Já se mi zdálo, že jakoby všeobecná schoda něco takového na formu. Jo, mám to tady na zámku. Tak, no, teď projdeme ty finance a pak se určitě tady k tomu. Není to zase to. Doplnění. Doplnění to zase není. Tak. Takže kdo je pro to, aby se tedy zvýšila částka o 300 000 v položce 3412 koupaliště filtrace? Kdo je pro? Takže všichni, nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Nyní položka 3419, a to je tedy rekonstrukce těch zadních šaten v AFK, kde je pro tuto položku, zatvrzení této položky. Takže pro je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. Kdo je proti? Zdržel se pan Soukola, pan Menšík. Tak, děkuji. Tak tady máme položku 3636 studie, a to je vlastně tedy vyškrtnutí studie koupaliště budoucnost a snížení teda toho rozpočtu 5 milionů. To je pro. Takže 13. Kdo je proti? A zdržel se pan Menší. Tak. Pak zde máme položku architektonická soutěž náplavka 3636, zvýšení o 150 000, kde je pro zařazení těch 150 000. Takže celkem 12 je pro. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? Pan Soufal a paní Márová. Děkuji. 36,99 je to zvýšení poplatku dobrovolným svazkům obcím 10 000, kde je pro? Takže všichni jsou proti, nikdo ne... všichni jsou pro, pardon, nikdo není proti. Nikdo se nezdržel. Pak je tady tedy položka 63,99, to je to odvádění DPH do výši 250 000, takže kde je pro? Všichni, nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Tady teda přeskočím k té položce 64.02, to je to finanční vypořádání versus kraje obce, velká té dotace ze šobce z šablony 13,5 tisíce, kde je pro. Pokládám, že ano, všichni, nikdo nebyl proti, nikdo se nedržel. A ta poslední úprava je vlastně úprava tady ve zelevě rozpočtu, položka 61.71, po minus 405.720 Kč. Takže kde je pro? Všichni kromě pana Coufala. Ten se zdržel. Proti. Kdo se zdržel? Pan Coufal se zdržel. Tak, takže děkuji. To bylo tak. Takže všechny položky na té výdajové stránce byly odsouhlaseny. Předpokládám, že ty příjmové položky, no, musíme asi hlasovat. To asi musíme, ne? Měli bychom hlasovat, aby jsme to, dobře, ale ano, dobrá, takže kdo je o teda odsouhlasení to rozpočtové opatření na straně příjmu v té podobě, jak je uvedeno v té dané tabulce? Takže všichni, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Takže celkově můžeme tedy konstatovat, že rozpočtové opatření bylo schváleno, nicméně do toho usnesení ještě doplňujeme větu, která zní... No, že asi by to bylo teda, že zastupitelstvo města souhlasí k původním usnesení za A. Schvaluje, teda rozpočtové opatření číslo za A. Schvaluje. Že to máme jako Ačko, no. Jako navrhuju text. Za B ukládá radě města zajistit zpracování provozního řádu technologického schématu rozvodů propojených zařízení a prvků a pokyny pro provoz a údržbu pošlu. Já se říkám, nemělo by to být směřovalo i na pana tajemníka? To já nevím, to jak se domluvila. Já bych to chtěl, určitě. Ale rada města může třeba pana tajemníka vkolovat. Jo, nebo dávám za zvlítně. Jasně, jestli můžu, můžeš prosím tě, Petro, pomalu, aby to... Jo, paní... jo, ale stejně se musíme dohodnout ještě na to a něco ještě nám chce říct paní. A nechcete si to dohodit do toho bodu různé? Ne. Ne, tam se nedá přijmout usnesení. To může být čistě, to může navazovat ta věta tady na to usnesení. Nemusí to být AB.
No, já si myslím, že Marcela to chtěla mít rozdělený. Se bude kontrolovat jakoby splnitelnost. Já bych to výkus kontrolní výboru nechal jako AB, protože tohle třeba bylo tady budeme kontrolovat na kontrolní výboru. Takže jestli už ještě jednou... Já bych tam teda chtěl to pan Fem. Bič na ně, jako prostě. Jako rada města necítíte. Bič na ně, ne, to je bič na ně. Tak jestli můžu teda poprosit. Pomluvu dictovat teda. Tak, jo. Takže ukládáme tajemníkovi městského úřadu. Jo. Radě města a tajemníkovi. A pan tajemníkovi. Ukládá radě města a tajemníkovi zajistit zpracování provozního řádu technologického schématu rozvodu, propojených zařízení a prvků. Trubky. A pokyny pro provoz a údržbu biotopu. Nevím, jak tomu říkáme, nového čištění. Nové technologie čištění. Údržbu nové technologie čištění. Koupaliště. Vody v koupaliště. Vody v koupaliště? No, vody. Bazén. Ve velkém bazénu koupaliště. Ne, všude. Ne, to už jako z toho neděli ve velkosti. Ale i třeba jak na ten malý. Ale by to samozřejmě... Ale to koupaliště. Takže koupaliště. Tak, dobrá, takže to máme, to usnesení. Takže já z toho ještě jednou celé teda usnesení přečtu i A a B a budeme o něm hlasovat en bloc, jakoby najednou. Jo. Takže usnesení zní: Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4/2022 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 140 221 280 Kč a celkovými příjmy ve výši 140 221 280 Kč. Včetně zapojení zůstatku roku 2021, za B, ukládá radě města a panu tajemníkovi zajistit zpracování provozního řádu technologického schématu rozvodu propojených zařízení a prvků a pokyny pro provoz a udržbu nové technologie čištění vody v koupališti. Takže kde pro přijetí tohoto usnesení? Tak, všichni kromě pana Menšíka, kdo je proti? A kdo se zdržel? Pan Menšík se zdržel. Tak, děkuji. Nyní bod číslo 4, informace místostarosty o dotacích. Dostali jste tabulku, která teda dělá ten přehled dotačních titulů, o které byly přidělené, byly podané, připravované nebo jsou částečně plánované. Tady oproti tomu okamžiku, kdy jste tu tabulku dostali, tak došlo k jedné změně. A ta změna je, že rekonstrukce číslo 54 družiny nám z kolonky podané spadla do kolonky přidělené. Takže šťastná zpráva, získali jsme, nebo získáme 20 milionů na teda rekonstrukci číslo 54 na ty družiny. Celkově bylo financováno 43 projektů, my jsme na nějaký 28. místo. Takže já myslím, že to je... Plný výši, co jsme žádali? Žádali jsme 20 milionů a přiděláme 20 milionů. Tak. Takže to je k tomu, jestli k tomu má ještě někdo nějakou připomínku, dotaz? Já bych jenom doplnil, že jako formálně tam ještě ta žádost o dotaci na kraji, co jsem si podávala prostřednictvím hasičů, kterou jsme taky dostali přidělenou, ale je to v objemu necelých 50 tisíc, tak to asi není potřeba uvádět. Tak. Prosím, v rámci bodu dotací a zajímalo to, co, na co jsem se dotazoval i e-mailem před zastupitelstvem, my jsme obdrželi podklady a zatím mi zodpovězeno nebylo. A to je, jakým způsobem se bude postupovat ve věci kanalizace sídliště Sahara a poté, co nebyla přidělena dotace na celou akci. Nestačil jsem konzultovat s panem Čerbákem. Nějaký tenhle příští týden to asi probereme se zprávou majetku, aby jsme si teda řekli, jaký je možný postup. My jsme si připravili dobrý scénáře, jak by se mělo postupovat, ale samozřejmě to musí nám schválit trenér. Takže teprve, až to probereme v radě, co budeme dělat, jak to budeme dělat, to máme předložit. Nevím, to nechci. Tak, jsou tomu ještě nějaké dotazy, ti pomůžu. No, jako, že...
Jako, co mám vědět? V tuhle chvíli nebyla přidělená dotace. My se o tom radíme, jaký jsou možný scénáře. Není to úplně jednoduchý, je to poměrně velký objev. Tak se jako divím tomu, protože jsem temperamentní člověk, co na to může být nepochopit. Pane, my vám to předložíme. Pane starosto, jsem rád, že umíte číst i obličej, to jsem moc rád. Nemusel jsem vůbec nic říkat a ten doplněk mi naprosto stačí. No, tak, takže já poprosím, jestli bychom mohli tady hlasovat o navrhovaném usnesení, které se týká tady toho bodu. A to usnesení zní, zastupitelstvo města bere na vědomí informaci místo starosty o dotací. Pro přijetí tohoto usnesení. Tak, všichni jsou pro, nikdo tedy není proti a nikdo se nezdržel. Přecházíme k bodu číslo 5 a bod číslo 5 se nazývá zrušení účtu, zase poprosím Kubu Bělohradskou. Tak to je asi jenom informace, asi to bude zase formalita, protože město má historicky zřízený účet, který se jmenuje Fond rezerv a rozvoje, má ho vedený u České spořitelny a víceméně ten účet je pasivní. Poslední pohyb se tam uskutečnil někdy před 15 lety a z toho důvodu navrhujeme, aby byl zrušen a aby se ten zůstatek převedl na běžný účet města. Tak, otvírám diskuzi tady k tomu bodu. Jestliže tomu tak není, tak zase přečtu tedy na usnesení, o kterém budeme hlasovat. Zastupitelstvo města souhlasí se zrušením účtu Fondu rezerv a rozvoje číslo účtu 71 220 38 81 78 349/087 vedený u České spořitelně akciové společnosti. Takže kde pro přijetí tohoto usnesení? Všichni, nikdo tedy není proti a nikdo se nezdržel. Nyní bod číslo 6, a tím je zpráva finančního výboru, to se bohužel úzká. No já budu stručná, protože všechno, co jsme probrali na posledním zasedání finančního výboru, už jsem tady dneska přednesla, čili zápis máte k dispozici a myslím si, že už není k tomu třeba, co bude. Tak, otvírám diskuzi tady k tomu bodu. Jestliže žádná diskuze o připomínky nejsou, tak si opět dovolím hlasovat o souvisejícím usnesení a to usnesení číslo 6 by tedy znělo. Zastupitelstvo města vede na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 6. června 2022. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Všichni, nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Tak, nyní přecházíme k bodu číslo 7. A bodem číslo 7 je tedy vlastně seznámení vás s výsledky tedy soutěže architektonicko-krajinářského řešení Lipčické náplavky. Jak víte, tak proběhla tedy architektonicko-krajinářská soutěž, která nějakým způsobem měla řešit možnou budoucí podobu Lipčické náplavky. Celkem bylo osloveno 5 ateliérů, z níž teda nabídku podali ve finále 4 ateliéry. Ta soutěž byla dělána i vlastně s podporou nebo v rámci regulí České komory architektů, kdy jsme tady získali tu doložku regulárnosti o vlastně to zhodnocení projektu rozhodovala porota, která se skládala z nezávislých členů, to znamená vlastně externistů, a závislých členů, to znamená zástupců obce. A celkem tedy to hodnocení, s ním jste se mohli seznámit zase v materiálech, které vám byly zaslány. Jsem tady přinesl nějaké důvody, kdybyste se do nich ještě chtěli podívat. A ta porota tady rozhodla tím způsobem, že první cenu získala společnost TIL Rewald. Myslím, že ta schoda byla, paní Pelešková, která byla součástí poroty, mě když tak doplní nebo opraví, že ta schoda byla vlastně široká, celková, z začátku možná vypadalo trošičku jinak, že to dopadne, ale potom v průběhu vlastně celého podne, kdy se vedla ta diskuze nad těmi návrhy, tak ten vítěz byl myslím, relativně jednoznačný. Tím zadáním té architektonické soutěže bylo to, aby vlastně ta Lipčická náplavka stále zůstala především
přírodním prostorem, který by ale na druhou stranu prostě mohl sloužit k jako lehké rekreaci občanů. Nebyly vlastně do toho dělané do té náplavky až nějaké velké zásahy a jedním z takovým si myslím, že nejenom pro mě, ale věřím tomu, že pro Šimsky možná občany Lepčic bylo i prostě lepší zpřístupnění prostě a spojení města s řekou, která je dneska taková relativně komplikovaná. Ty materiály jste k tomu všechny dostali, které... Jakou formou, pardon, jestli si můžu dotat, jakou formou jsme dostali? Na disku. Na disku to něco je? Tam nic není. Tak to bylo posílený. Bylo to takové, jako materiál. To nebylo. My jsme to jako kolegové to opravdu nedostali. Ne, my jsme nic nedostali. Jako vůbec nevím, o jakém návrhu čezným se tady momentálně bavíte, protože jsme dostali akorát složku, ve kterým byly neoznačený PDF soubory, ve kterých se nedalo poznat, který návrh je který. A mám takový dojem, že tam možná byly dokonce jenom dva, ale to se z toho fakt nedalo poznat. Tak to bylo přesně to, o čem mluvím. Prostě nemáme podklady k tomu, aby jsme tady ten bod probrali. Opět. Hele, já koukám to, co posílal 8.6. pan tajemník. A tady je to nějaký jako... Slovní hodnocení. No, to je slovní hodnocení. Koukněte do toho, ale nejsou tam slovní. Jako slovní hodnocení je prima, no. Aha. Jako vůbec nevíme, jako o čem se tady bavíme. Zadání hodnocení, protokol posouzení. Ano, dokumentů je tam spousta. A pak tam běžel ještě odkaz. Ano, a tam je spousta neoznačených dokumentů, kterých se nedá vůbec nic poznat. Na většině těch dokumentů je napsáno stavek, což nemám tušení, co znamená, jestli to je hodnotící hodnotitel, nebo jestli to je jednoznačný. Tak to je zaučení o stavexu. To je vítězný, nebo to je prvný? Tak to tady je, ale není označený. Tak, panel souhlas. Panel vybaví jen vzor. To je tady na ten počku, co posílala 20. Ale tam není nějaký způsob označení, co je co. Tam je z projektu a je napsáno, to je projekt. To je projekt. Jakože není označení od kterého toho studia, to je ten projekt. Ano. Bylo to určitě nic nezobočíme. Já bych v této souvislosti chtěl požádat, aby jsme ten bod stáhli z jednání a vrátili se k němu příště. A aby nám dostali podklady tak, jak by to mělo vypadat. Já se ještě tady.
Ten co? Ten vítězný, no. Hmm. A tak už je jedno, ale to je to. Tohle to je inside, tady je to označení inside. Víte co, já bych vám dal návrh, paní inženýrko Plešková Petra, mám, je to jasný, co jste, vy jste tam seděl jako člen, ale jo, je vám to jasný, ale vy, počkejte, já to dopovím, vím, že není vaší povinností informovat kolegy, jak tomu mají rozumět, to není vaší povinností, mělo by to být. Čili ty dokumenty byly odeslány tak, jak byly odeslány, jo. Ale já mám menší takový problém, jestli skutečně nás tam chcete nechat vykoupat, jako bude tam problém, protože tam problém? Se musí splnit nějaké věci, které jsou dané, které z toho vyplývají. Já bych teda dovolil, když už jste si vzal do úsme jméno. Ne, já jsem vás oslovil, já jsem si nechal do úsme jméno. Ano, trošku jste naznačil, že jsem jako kolegy neinformovala, no. Tak já za první. Já jsem člen poroty, to znamená zodpovědná za to, že ta soutěž proběhne regulárně, aby nedošlo k nějakému pochybení a napadnutí toho, že někdo někde něco pouštěl, nějaké informace. Takže do okamžiku, když bylo rozhodnuto, bych se ani netroufla prostě šířit materiály někam dál. V tuto chvíli, místo toho, abyste naznačoval, že já jsem, že mě je všechno jasný a že teda možná jsem kolegům něco měla říct. Bylo na vlastně říct, kolegové, pardon, sorry, no promiňte, stala se chyba, pokud chcete pauzu, abyste se seznámili s podklady, tam, kdy vám je dáme, tady jsou panely, tady vám to vysvětlíme a dáme vám čas na to, abyste se s tím seznámili. Ale mě byla na místě omluva za to, že nedostali kompletní materiály. Jo, tím, že jsem to znala, tak mě to napadlo. Já se tady svými ústy za vedení města omlouvám a musím říct, že jsem si neskontroloval ty materiály, teda, které vše šly. A jsem teda úplně zděšený vlastně, že neodešly ty buklety jasně označení. V těch materiálech je napsáno, že kdo to vyhrál, takhle nějaký dva ty buklety se dají lehko rozpoznat, který je toto studio, tam to prostě není. Je tady nějaký jako... Nechápu tenhle ten chaos, co bylo vlastně přes tu úschovnu teda poslaní a omlouvám se, že jsem to neskontroloval. Byla to prostě chyba. Já teda, jestli využiju tady toho, co nám nabídla paní Plešková, tak já dojdu jen do ty panely, aby jsem vás přesto tady seznámil s tím, jak ty čtyři architektonické návrhy vypadaly, abyste si prohlídli ty buklety, protože myslím si, že si tady během nějakých 10-15 minut na to můžeme podívat. Buklety kolují, kdo se chce podívat. A já bych ještě přinést ty velké panely. Možná by ho přivíst pan starosta a on by mezi tím si rozmyslel, jestli se nechce omluvit paní Pleškovou. Já myslím, že Petře, můžeš klidně odejít čas. Na to už jsem zvyklý. Já, jestli jste si všimli, tak jsem nikoho neurazil, ale myslím si, že bych to někdo zámstečil porty. Tak mě zajímalo, jestli paní inženýrka to taky chápe. Já si myslím, že ano, protože jí dobře zná. Nic to bylo asi zlý. A víte, že mi nemohla, aby ta záležitost proběhla, aby běžela, aby doběhla včas, a ne aby doběhla příští rok na jaře. Tady jsem taky navrhla řešení. Ale starosto, tak jsme se všimli, že se... No, to je jedno značení. Já nemám za co se omlouvat. Samozřejmě, já jsem si to viděla za celé, že jste Tak, takže dovolte, aby jsem vám teda ve stručnosti představil ty čtyři návrhy, které se sešly a dovolím si to seřadit od těch spíše slabších po toho vítěze. Tak, tím první společností, která byla teda v té soutěži, tak byla firma Stavek z Praha. Tady vidíte teda ten její návrh. Já bych se možná malinko vrátil k tomu celkově zadání, co ta náplavka měla řešit. Měla teda řešit, že má vzniknout vlastně jakoby velmi přírodní park, který bude sloužit jak teda rekreaci občanů,
tak si teda zachová ty přírodní funkce, dojde teda k zlepšení přístupnosti k řece. Jo? Tak, co se týče teda potom hodnocení poroty, tak ten návrh od toho Stavexu, tu tabulku jste dostali, toho hodnocení, tak já si dovolím nějakým způsobem vlastně zkrátit asi na nejdůležitější bodů. Bylo teda hodnoceno celkem v pěti bodech. Jedna kvalita celkové urbanisticko-architektonické studie, zohlednění přírodních kvalit, zohlednění technických limitů, zohlednění investičních limitů a zohlednění možnosti realizace díla. K tím investičním limitům by jsem řekl, že tam prostě byl nastavený maximální vlastně rozpočet 18 milionů, kolik by celková ta rekonstrukce vlastně té náplavky měla stát, a takým důležitým záležitostí byla možnost prostě etapizace toho řešení. Tak co se týče toho, té firmy Stavex Praha, tak asi ten jakoby hlavní problém, který pak jako akcentoval ve všem, bylo, že vlastně ten návrh svým způsobem nerespektuje to zadání teda ve smyslu práce s přírodním charakterem území a že víceméně vytváří teda městský park s výrazným zpevněním nábřežím a množstvím dalších zpevněných ploch. Jo, takže skutečně tady můžete vidět nějaké zpevnění plochy tady kolem toho menšího vodního prvku, výrazný vlastně odláždění i té hrany té řeky, a tady vlastně jediné místo, co takové betonové schody, takový vstup prostě do té řeky, vytažení těch parkovacích míst tady vlastně do těch zelených ploch. Takže tam myslím, že byla jednoznačná shoda té paroty, jestli mohu říct, že to byl tedy nejslabší návrh. Tak tady máme návrh od společnosti Tartero. Tak, Tartero. Co bylo tady? Tak, asi ty hlavní prvky teda byly, že tady byly zase nějaké takovéhle propojící cesty. Přístup do té vody byl vlastně zase svým způsobem řešen nějak omezeně, že bylo z velké části nechané to kamenné opevnění té náplavky, a byly tady udělané takovýhle jako vyhlídkový balvany teda nad tou řekou. Zase a vlastně taková jedna velká kritika byla to, že tam vlastně nedochází moc k tomu spojení prostě s tou řekou. Jo? A vlastně my jsme chtěli, aby některé ty zóny byly takové víc klidové, třeba tady dáme pro vyváře, a to vlastně to, že se ta cesta takhle natahuje po celý té ploše, tak to vlastně taky nějakým způsobem moc nesplnilo. Myslím, že paní Pelešková chce doplnit věšen. Takže to byl teda návrh od společnosti Partero. Já tak mám takovou perličku, jsem v sobotu na trhu zjistila, že jedna z autorského týmu tady toho návrhu bydlí v Lipčici. Jeda. A je to stěřánka. Ta cizinka. Tak je tady paní Eva Jelínková a kolektiv. Ten kolektiv je relativně široký, já myslím, že to bylo nějakých 5-6, je to asi v tom portfoliu takhle jakoby napsaný, různých teda odborníc, které se na tom podíleli. To byl vlastně návrh, který se z začátku možná zdál víc tím vítězem. Byl taky hodně atraktivní. Vidíte, že v tomhle případě je to skutečně mnohem víc přírodní charakter. Otvírají se tady na velké délce té náplavky vlastně pláže, které zpřístupňují teda tu řeku. Je tady zachován teda ten princip toho, že tady nějak využívaná ta voda z toho dešťáku, která prostě tam příležitostně takhle proudí. Zajímavostí možná bylo i tadyhle využití vody vlastně z šovky, která vychází přečištěná zase tadyhle pro tenhle ten biotop. A co je takový vlastně jakoby zvláštností toho řešení, tak je tadyhle takováhle jakoby mokřadní plocha v té vlastní teda špičce, kdyby tam došlo taková divočina, ale to bylo teda jako dost diskutované, jestli vlastně ta divočina se dá vydržet jako pěkná divočina, nebo jestli je to vlastně taková jako eutrofizovaná divočina s kopčevama a já nevím, čím všim, jestli by to vlastně teda splnilo ten účel. A potom je teda ten vlastní návrh vítězný od společnosti Till Rewald, což je německá společnost, mající teda pobočku i
i v České republice. Tady zase vidíte, že existuje několik míst, vlastně, které dělají ty přístupy do té řeky. Takže to je splnění té podmínky, teda propojení s řekou. Vidíte, že v tomhle případě ta špička je vlastně řešena odlišně, že ta je vlastně jako víc přístupněna lidem a je to tam vlastně takový pěkný místo, víte, k tomu přívozu naproti je ten skála Choč, Liběhrad. Takže to je vlastně takový jako pěkné vyhlídkové místo. A pak vlastně tadyhle je zachována i tato cesta vzadu, která by někdy potenciálně se mohla stát i budoucí cyklostezkou. A na ní jsou potom vlastně navázány ta další pobytová místa, ať to mohou být místa, kde se můžete věnovat nějakému, já nevím, sportu, pobytu, relaxaci a tak dále. Můžu se zeptat? Možná tady trošičku ještě dodám, to už je vlastně mimo jakoby tu náplavku, ale je to nějaký i nádruh vlastně propojení dál, nejenom to je vlastně odletek, ale i dál na Dolany, takový koncept toho, že vlastně by tady podle té komunikace vznikla takováhle jakoby lávka nebo molo, což by jsem řekl, takový vysutý prostě chodník, který by vlastně i zlepšil tu přístupnost a ten pohyb lidí tady v té oblasti, kde víte, že se to ta prostě doprava střetává prostě s těmi chodci, protože tohle je takový nějaký přirozený korzo, takže je to takový naznačení, jak je možnost to řešit nějakým způsobem dál. Tak, tam byl ten, jenom čistě k tomu výběžku úplně dole, tomu rybářskému, čím se liší ten rybářský výběžek tady na tomhle plánu od toho rybářského, kde byl zavrhnutý jakože pro rybáře nepohodlný. Ta stezka, která vede jako počoubárnou, to, co by mělo aplikovat na budoucí cyklostezku, je zpevněná cesta a tam to jsou chodníčky jako matový. A tam na tom druhým je to jak? Tam na tom to bylo zamýšlené jako zpevněný celý ten oval. To znamená, že by tam vlastně se kroužilo na inlinech nebo děti jezdily na kolech, jako v celém tom oválu a že by ta klidová část, která a byla... A tomhle tom to teda vůbec nepůjde jako? No jako je to takový, že by to nemělo ty lidi svádět, že tady budou nějak jako provádět nějakou jako takhle dokola jezdit na něčem, že to spíš jako dojdu, vrátím se, ale nepovede to k tím inlinistům nebo prostě jakoby cyklistům, kteří tam budou tady nepakovaně prostě kroužit. Že to je takový víc jako klidovější vlastně. Ten jo, i celý tyhle ty cesty jsou vlastně nějaký štutovaný jenom nebo mlatový cesty, aby to bylo prostě takový jako míň invazivní prostě pro tu plochu té náplavky. Teda to je v tom vizi návrhu, tam se počítá s nějakýma spodníma cestama právě třeba pro inline nebo pro... Nepletu jedině tady ta hlavní cesta, teď vám úplně přesně neřeknu, jestli... Ale jako tam zpátky není tam okruh. Ale není to vlastně okruh, jo, tohle jste určitě prostě jenom ta matová, takže tam prostě toho inline jistu teda jako... Ten bude střípat zubama, že se tam jako takový prostě, aby se tam člověk spíš jako šel projít, sednul si na pláž, díval se na vodu, les do té vody. Takže je to takový vlastně víc jako klidovější, když to tak řeknu. Tak zase důležitý tady vidíte, že mají nějakým způsobem jako etapovitost rozpracovanou, že to skutečně se dá řešit jako jednotlivé etapy. A co jsem vlastně říkal, tak nebo v tom zadání zaznělo, že tahle ta plocha má prostě zůstat jako otevřená plocha, protože prostě hasiči, když tam budou mít nějakou předváděcí akci a kolotoče, posvícení a tak dále, tak aby to zůstalo zachovaný prostě. Pak aby tam byla nějaká plocha, jakoby možná víc rekreační, méně rekreační, jako víc příroda, víc rekreace, určitě mnohem lepší přístup prostě k řece a nějaký zázemí jakoby pro tu náplavku, jako jsou třeba i nějaký parkovací místa, které jsou třeba nějaký místo tý panelky. No. Tak to byly takový asi ty hlavní body, jestli mě ještě tam no. Takže porota se jednomyslně teda shodla na tom testovém návrhu, zaznělo tam, že teda ta společnost je Reval, jsou skutečně jako renomovaný a že tyhle ty typy, takže ty architektonicko-krajinářských návrhů skutečně prostě dokážou dělat velice kvalitně, takže jsem rád, že ta společnost se o Ličice zajímala, o Ličickou náplavku a že se té soutěže účastnila. Já si možná doplním jenom jednu věc, to jsem si vzpomněla teďka, že oni vlastně trošičku víc zpracovali poměrně hezky analýzu toho území
a vlastně přemýšleli i nad tím areálem, který teďka je vlastně ve vlastnictví Pelu Pro, a vlastně si tam jakoby namysleli nějakou potenciální budoucí zástavbu a jako jediní vlastně pracovali s tím propojením toho areálu šroubárny s tou náplavkou a s tím zamýšleným, co se vlastně promítá už do územního plánu, že vlastně by tam nějaký ty pěší propojení by tam mělo být. No. Jo? Takže vlastně byli jediní, kteří tohleto zahrnuli do toho návrhu. Tak jo, děkuji, to byla vlastně to jsem zapomněl, to byla taková vlastně tak možná důležitý aspekt. A bylo to vlastně řečení při tom zadání, že prostě tady skutečně má být nějaký přestavový areál na budoucí rezidenční něco využití, takže tady i to jejich propojení je prostě tady tím způsobem jako hezky zpracované. Tak, takže tolik tyhle čtyři návrhy s tím vítězným tedy vítězným v čele. Co jsme chtěli v tom dnešním zastupitelstvu odhlasovat jako usnesení, je tedy vlastně to, že vy jako zastupitelé berete na vědomí tuhle architektonickou soutěž, že takhle proběhla, že byl nějakým způsobem porotou vybrán tenhle vítězný návrh a že teda podle toho vítězného návrhu chceme tu revitalizaci Lipčické náplavky udělat, usuzení uskutečnit. A tím dalším krokem po skončení té soutěže je to, že je potřeba teda jednat nejdříve s vítězem, řekne, že ano, jednat teda s vítězem té architektonické soutěže o finální podobě smlouvy, připravit tu smlouvu a následně s tou připravenou smlouvou přestoupit se zastupitelstvo a tu smlouvu si odsouhlasit a uzavřít a pokračovat v té revitalizaci. Takže to dnešní usnesení, já ho tady přečtu, jak říkám, neznamená to, že tam starosta takhle zítra podepíše tu smlouvu, ale říká to, že bereme na vědomí to rozhodnutí tady ty odborné poroty a že pověřujeme pana starostu, aby s tím vítězem oslovil vítěze soutěže a dojednal s ním tedy podobu té smlouvy a teprve až o té vlastní smlouvy budeme pak následně hlasovat a případně tedy uzavírat. Tak, takže jestli k tomu jsou ještě nějaké další poznámky? Já bych chtěl ještě dvě otázky, jednu poznámku. Jednak, jestli teda nějak v porota vyhodnocovala, protože na to se dělal předtím dotazník v rámci občanů, co by si tam představovali na té náplavce, tak jestli porota posuzovala to, jak ty návrhy odpovídají těm požadavkům od občanů? To musím říct, že vlastně, že se to tam probíralo, ono takové součásti to vstupovaly do toho zadání vlastně, jestli se nepletu. No. Já se ovládám, je to daleko, to dobře nevidím, ale jako moc, jako, že tam nějaký sportovní vyžití nebo prvky tam jsem nezahrnil, no, ale ono je to tady takový jako dost jako schovaný, ale ty věci tam jakoby, dobře, ale jakoby jsou. Jo, je to pravda, že se taky zvědí, jestli to tak pak, stál. Pak se zeptám, je tam už namalovaná ta loď nějak koncepčně, tak jestli tam, jak s ní bylo pracováno? Je to koncepčně, že by to tak mohlo být a to je vlastně celý. Jo. Jako je tady nějaká skupina, která by ráda nějakou takovouhle podobnou loď tady v té zátoce místila, oslovila i město a my jsme říkali ano, vnímáme tadyhle ten váš záměr, nicméně když to probíhá architektonická soutěž a až budeme znát její výsledek, tak vám můžeme říct, jestli prostě jsme na zastánci toho, že by tam byla nějaká takováhle loď, která by třeba mohla dělat i zázemí pro tu náplavku. Zastánci? Já tady po té vizualice vlastně jako jsem zastánce, přijde mi to, že by to bylo jako vlastně pěkný. Víte, že občas tam v té zátoce dokážou pochytit ty velké lodě, i ty remorkery tlačný, jestli tam občas takhle jako čipíknou. Takže si myslím, že by to zase jako byl takový vlastně pěkný symbol, kdyby tady kotvila nějaká stará původní bezvolenská přitažená loď, která by prostě dělala, myslím, že by to jako atraktivně dělala to místo. A myslím, že jsme se přiklonili k tomu řešení vlastně přimknutí se k té silnici i z toho důvodu, že vlastně byl záměr a bylo to v tom zadání, aby ta špička náplavky zůstala taková víc jako v tom původním stavu. Jsou tam, že tam vznikají kachny, občas se tam vidět volavka, tak aby to bylo takový víc zarostlý. Jo. A kdyby ta loď vlastně kotvěla na této straně, tak vlastně ten pohyb lidí by tam byl výrazně vyšší. Akorát, že ta loď tam kotvit nemůže, nebo pomocí zařízení, protože tam parníkový mohl spust do vody a to má ochranný pásma, jestli to nikdy nevejde. Jo.
Já bych to je takový, to je jako, je to koncepční, rozhodne se o tom, jestli tam má být rolníkový stání nebo ne, jestli je to důležitější pro Lipčice, jestli jak rolníci si na to nalíží. To si myslím, že jako, bavíme se o nějaký prostě koncepci, že by to nějak takhle třeba mohlo. Ale určitě bylo fajn třeba, pokud se bude pak připravovat ta smlouva, tak tam musí nějak pracovat, aby teď co, tam jako smlouva se připraví nějaký podmínky a bez pochyby tohle, co vidíme, tak ne, jako stejně tak jako je to tady prostě s tím městským domem, tak dochází k nějakým prostě úpravám toho projektu, tady to zjistíte, ok, my bychom vlastně chtěli ještě trošku něco jinak a tohle. Takže stejně tak bez pochyby bude docházet k nějakému dolaďování toho projektu, no a samozřejmě do finále ten projekt budu muset doladit se všemi příslušnými orgány, který mají prostě povinnosti k tomu a právě se k tomu vyjádřit a bude to muset splňovat. Můžeme samozřejmě nějakým způsobem se aspoň předběžně bavili s povodím, což asi bude takový, nechci říkat nepřítel, no ale bude to prostě těžký partner pro nějaké vyvolávání změn. No. Takže tak, samozřejmě i ty všechny ostatní věci tam budou muset být prostě splněny. Pak měl teda jenom připomínku nebo žádost, pokud je možný, že dnes, pokud se teďka odhlasujeme tu soutěž, tak jestli by se mohly ty jednotlivé návrhy v nějaké přijatelné podobě zítra objevit na webu města, aby si to mohli prohlídnout ty občany, kteří si ty návrhy zaplatili. Já řeknu vám, jestli to bude přímo zítra, určitě nejpozději příští týden se to objeví a byl bych rád, aby tady schodby úřadu už byly svěšeny teda návrhy toho městského domu. Minimálně se třeba ten vítěz bude někde zachoval, ale zase tam naopak objevila tato reprezentace. Já jsem chtěla říct, že tam průzkum mezi občany právě ze 75% chtěli občané zachovat co nejvíc ten krajinářský charakter. A ještě by se měl dodat, že na září je potom plánováno vlastně setkání s veřejností a s vítězným studiem. Nebo se všichni zvítězní a já myslím, že všichni tam mluví. Všichni. Setkání teda s veřejností, kde by ten projekt byl, představený. To jsme říkali červeně, už to za námi. Krásně spousta lidí zmizí, takže že nějaká půlka září by byla na prvním čase. Tak. Tak jsou k tomu ještě nějaké dotazy, připomínky? Ano. Myslím, že ta loď je zajímavý nápad. Rozhodně vevnitř té laguny nebude pro ní moc místa ve stávajícím stavu, protože tam by se počítalo s ponorem maximálně 1 metr. To je prostě voda, která je velmi mělká. Když to vybagrováno, je to právě na místě přístaviště těch parníků. Tam je to 3 až 4 metry vybagrováno před 2 lety. Takže do té laguny dovnitř tam plujou jedině prosím kachny, případně husy. To je první záležitost. Druhá, až to bude na spadnutí nějaké fázy, než se budou, až se bude přistupovat k nějaké realizaci nebo k nějakému dalšímu hlubšímu schválení různých dodatků. Prosím a viděl bych jako účelné ještě jednou to konzultovat. Toto vyhrálo v povodí Vltavy, protože jinak by se mohlo stát mlé. Je to předjednáno přes pana Špůlu, který byl jako předseda poroty a on sám to zmiňoval, že právě to město, že by měla být povodí oznámeno. Všechny 4 návrhy s komentářem představeny, proč vyhrál který vyhrál a je snaha to povodí určitě právě z těch důvodů, aby nedošlo k nějakým porozům. Tak, jestli k tomu teda víc není, tak si dovolím přenést tedy návrh usnesení číslo 7 z dnešního zastupitelstva, který teda zní. Zastupitelstvo města vede na vědomí výsledek soutěže Lipčická náplavka a pověřuje starostu jednání o smlouvě s vítězem soutěže. Jde pro přijetí tohoto usnesení? Tak, všichni jsou pro, nikdo není proti. Ne. Pardon. Nebyl, tak, takže 13 ze 14 pro, je někdo proti, zdržel se, omlouvám se. A ještě jednou se omlouvám za teda ten nepořádek těch materiálů. To byla velká hamba. Tak, bod číslo 8, různé, otvírám tedy bod číslo 8. Takže kdo má něco do bodu různé,
Jestli nikdo nic nemá. No, to nebude. A nic se neděje, tak já jsem se čekal, když nic řeknu, nikdo nic nemá, tak to čeká. Ale to je ten reakční Já bych se prosím chtěl zeptat na prostory pro doktory, respektive ordinace nad prodejnou potravin. V jaké fázi jsou, kdy čekáme vydání nějakého povolení, jak by realizace a kdy dokončení. Kdy doplní to, že mám zprávu, že vlastně od 1.7. pan gynekolog už bude muset být vlastně v nemocnici v Lupe, jako dočasně. A bylo by samozřejmě dobrý zkrátit co nejdéle, na co nejkratší dobu vlastně to jeho setrvání vlastně v Kralupech, aby se vrátil prostě co nejrychleji zpátky do Lepčic. A aby se mu to hlavně začalo více než v nás. No, ta věc má asi tak. Záležitost zpracovává ateliér inženýr, který se řekl docela věnuje směrově právě projektování těchto zařízení a dokončuje studii. Po vzniku studie, která samozřejmě obsahuje spoustu projednání na zainteresovaných orgánech, přistoupí ke zpracování dokumentace, ke stavebnímu povolení. Co se týká toho pana gynekologa, první profesor, lékařská, čili my jsme tuhle věc konzultovali a snažili jsme se najít s panem Papilem, doktorem Papilem, nějaké prostory v Lepčicích, aby nemuselo půjčit. To se nám bohužel nepodařilo, protože doktor má nějaké specifické požadavky a to se nám úplně nedaří v těch bohých prostorách, kterými tak ještě trošku disponujeme, tady je méně. Takže já jsem přišel s návrhem, jestli by teda byl ochoten ordinovat pro nás i třeba někde v blízké vesnici, Tursku a podobně. Nakonec se podařilo po dohodě s panem doktorem Matouškem v RHG dalí prostory, nabídnout mu celkem dva nové prostory, které skutečně měly ty technické náležitosti, co měly mít. Tady měly vodu, kanalizaci, plyn, přípojky, všechno to bylo schválené, až to je vlastně původní nemocnice. Oni tam předtím nějaké ordinace byly, takže už se rovnou šlo k hotovému. Během týdne došlo k dohodě, že pan Platil teda provizorně, bude tady ty prostory pro něj připraveny, který on by si teda pronajmul, tak bude ordinovat Kralupe aspoň. S tím, že jsme neudělali žádné ani nám z hlediska právního, my nevíme toho doktora zavázat k tomu, aby nám podepsal, že tady fakt to veme. Jo, ale nicméně je tady taková gentlemanská dohoda, že pan doktor Kvapil tady působí řadu let v Lepčicích, my se mu budou akce tady nám pokračovat. Totéž probíhá se zubařem. My jsme kontaktovali díky kolegu Rajkovi, který přivedl, a to je husarský kousek zubaře. A tento zubař dokonce bydlí v Lepčicích a souhlasí s tím, že po dokončení těchto úprav by byl ochoten tady otevřít na zubařskou ordinaci s tím, že pan, jak jsem na začátku říkal, pan architekt, ale pan nemyslím, inženýr, tak pan Novotný, ten jeho ateliér spolupracuje jak s gynekologem, tak s panem zubařem, kde jsou specifické požadavky odborníka, které jsou v souladu s legislativou technickou. Myslím, že takhle stačí. Ještě jenom, jestli by šlo nějak k tomu časování, kam směřujete vlastně? Úplně nevím, nebyl jsem úplně připraven na tento dotaz, ale musel bych například, když slibuju, když mi toto pošlete, tak já zjistím a pošlu vám na to by itinerář. Já to děkuju. Ano. Tak když jste vrátil, pan tým už odešel, ale tomu nešťastnému dopisu, co adresovala rady města zastupitelům a zastupitelům to došlo až jako materiál do zastupitelstva města, jestli bych teda mohl požádat o zřízení té e-mailové schránky zastupitelstvo Lepčice.cz nebo něco podobného, která by sloužila jako schránka, která jakýkoliv e-mail, který tam kdokoliv pošle, tak se automaticky rozešle všem zastupitelům.
Myslím, že to usnadní všem práci, nebudeme zapomínat, jestli jsme nezapomněli nějakého kolegu, nebo si nezměnil e-mail, bude to centralizovaný a myslím, že občany to taky uvíte, že se dokážou dostat ke svým zastupitelům. A nic to nestojí. Čili zaznamenáme. Já tam směřovala i ta moje výtka směrem k panu tajemníkovi, že ten dopis jsme měli dostat na vědomí ihned. To není vůbec pravdě s tím, co říká zákon o obcích, že se materiály nějak zpracují, musí projít radou a někdo to navrhne. Ale to, co tam Honza správně říkal, že v podstatě tím, že jsme o tom dopise nevěděli, tak jsme vlastně byli ochuzení o tu možnost vlastně zapojit se do toho procesu přípravy programu zastupitelstva. Takže opravdu budeme moc rádi, když se takováto situace nebudou dít nadále opakovaně, že to není poprvé a ušetříme si spoustu většiných sporů. Tak já bych se ještě chtěl zeptat, na příští týden je plánovaná ta veřejná beseda ohledně ohledně mateřské školky a její rozšíření, tak jestli vám můžete sdělit, jestli už máte nějak naplánovaný, jestli tam třeba budou zástupci současné mateřské školky, nebo jak to bude probíhat? Tak samozřejmě taková diskuze z veřejností nemůže se skutečně bez zástupců těch organizací. Pokud bych chtěl teď, a já myslím, že na programu té programu na jednání přímo, až to bude na tom koupališti, ale v zásadě by se měli veřejnosti představit možnosti a můžeme se pobavit, podiskutovat o tom, jak si myslí, co si myslí o tom zastupitele, co si myslí veřejnosti, co si myslí personál školy. A jenom teda, jestli bych k tomu ještě mohl, já jsem viděl teda nevím, jak to nazvat, ten materiál ohledně těch možných ploch, kde ta školka mohla být, a to mě zarazilo, že vlastně ta varianta přestavby Lubíka nebo ve stavby do toho té třídy, tak ta nepočítá s gastroprovozem, ani to nezmiňuje v kalkulaci, tak tam to bylo zrušení. To bych řekl, že je přímo, ale sekundu, můžeme tady chvíli dlouho, to je přímo jednání, který my zavedeme. Jo. Ale zase, pošli to zítra Jardovi Čermákovi, on ti to pošle, jak je to protože já jsem ho pověřil tím, aby tuhle věc řešil, čili ta věc je nějaká rozpracovaná a ať on to přímo skopíruje. Já teda myslím, že pan Čermáková, nevím, jsem byl dřív, omlouvám se, abych odpověděl, ale myslím, že paní Žižková právě tlačila na to, aby tam bylo to gastro. Samostatně, protože ty stávající prostory jsou absolutně. No přesně tak. Předběhnu, o tom, že tam ty prostory nenacpeme. Ano, nacpeme, našli jsme je a bez gastro se mohlo vyjít. Já jsem se chtěl dodat, já jsem si přečetl v novinách, že už je to vlastně rozhodnutý, tak to byl váš článek o tom, jak to bude přesně vypadat, tak je to rozhodnutý, nebo to není rozhodnutý, nebo... To myslíte, že je rozhodnutý? Umístění té školky. To není rozhodnutý. Ale ten článek se v tom duchu popsal a napsal jste tam, že napřed to bude v Ludvíku a pak to bude nad Plovárnou. To jste takhle přesně napsal v článku. Koncepčně je to myšleno tak, že nemá smysl, nebo nezdá se logické, vybudovat na zelené louce školku tam, kde v současné době není žádná zástava. Není tam ani komunikace, infrastruktura, to znamená jak komunikace, tak veškeré sítě. A naší jako snahou bylo, a to je ve strategii kursu, že nejdřív to budeme, pokud to bude možné, řešit určitým rozšiřováním stávajícího areálu. Ten stávající areál došel do konce s tím počasným. A my tam můžeme už jenom, jak si rozšiřovat ten areál nějakou nástavbou, nikoli nějakým extenzivním rozvojem v ploše, to neumíme už. A tak se jeví jako rozumné, když je to v dochozí vzdálenosti, využít ty možnosti Ludvíka, zdá se nám to časově hodné, možné, takže to je to krátké řešení, rok, dva. Ale pokud dojde k nějakému rozvoji toho těch prostorů, které jsou kolem Lipčic, ten, co bude nad koupalištěm, tak jistě by se v prostoru nad koupalištěm našel jeden až dva pozemky, kde by bylo možno to nějak vyřešit. Já nevím, jestli jste četli ty materiály, které jste si k tomu nechali zpracovat ohledně těch možností, kde to může všechno všude dojít.
A tam v podstatě z toho vypadla akorát jedna lokalita, a to je ta lokalita v Kolonce, jakože tam to být nemůže. Ale jak všechny ty ostatní lokality vyšly, jakože by to tam být mohlo. No, co jako, a jakým způsobem teda jako město, nebo proč, jak to, že rada rozhoduje o tom, kde to bude, víc, ten... Já se to, musím jít podívat. Jak to, víc, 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 to pardon, promiňte, než mě nemluvit, já teď mluvím. Jak je teda možný, že se v zápise rady města objeví informace o tom, že jste se rozhodli, že zadáte projekty na konkrétní místa, když v podstatě těma projektama určujete investici v hodnotě 20 milionů. Ne, jo. Tak jo, tak jo. No. Tak co, jo, ne. Tak to já budu náhodou, kolik, nechám si kolegyně, aby vyhledal usnesení. Nic takového rozhodnutího není. My vám tady vlastně vysvětlíme ten postup vlastně toho, proč vůbec vzniklo nějaké vyvolání toho jednání pracovního. Protože vlastně, řeknu, v době 14 dnů byly přijatý dvě usnesení radou města, jasně určující, kde má být rozšíření mateřské školy, jak se to má řešit, aniž by k tomu bylo cokoliv jako řečeno předtím. Technická poznámka. Váš článek to potvrzuje. Vy jste ve článku v novinách napsal přesně to, co je napsané v tom výsledství rady. Ale ty téma bych jako asi úplně extra nerozváděl. Vidíme se ve středu. Vidíme se ve středu. A dobře, tak pardon, já mám ještě otázku. Co tam teda ve středu chcete prezentovat? Chcete tam prezentovat ty dvě lokality, anebo tam chcete prezentovat výsledek toho, co jste si nechali řešit od někoho tam té nezávislé firmy? Ve středu je potřeba prezentovat vůbec důvod, proč se touto záležitostí zabývám. Ano. Dále poskytnout několik možností všem skupinám zainteresovaným, kde by taková záležitost mohla vzniknout. A předníst naše názory, co myslíme jako vedení města, touto věcí se zabývající toho, že bychom doporučovali a proč, v jakých lokalitách, v jakém časovém horizontu udělat. A proto předtím byly přijatý dvě usnesení, které to rovnou deklarují. Tak. A napsali článek novinář. Já musím citovat to usnesení, které jste přijali, abych vám teda osvěžila paměť. Abyste musel chodit nahoru. Rada města bere na vědomí studii rozšíření mateřské školy a souhlasí s variantou formou nástavby na stávajícím objektu a přestavby nebytových prostor v ČP 735 výrobných nedlíků. Rada města souhlasí s vypracováním projektové dokumentace rozšíření MŠ na stávajícím objektu MŠ a v prostorách ČP 735 s využitím oranžového hřiště a propojením obou areálů. Rada města pověřuje starostu jednáním s ČES o vybudování nového oranžového hřiště. Určitě. Když jsme samozřejmě prostudovali ty možnosti, které zpracoval projektant, tak jsme došli k těmto dvou možnostem. Ale ty věci, já jsem to jako vnímal tak, že si myslíte, že se něco staví. To je rozhodnutí rady, ale to není žádný start. Jako. Ne, vy jste tam deklarovali, že se chcete zabývat těma dvěma a chcete na to dělat projekt. No. Říkám to správně? Jo, no. Ale buď to chcete vyhodit městské peníze za projekty, které budou na 20 milionovou věc, kterou vám ale napřed musí někdo schválit, protože 20 milionů schválit to můžete. A nebo já nevím, jako uvědomujete si to, rada města nemůže odsouhlasit věc za 20 milionů, to souhlasíte se mnou, že jo? Že to také. Přece žádný peníze nemáváte. A dobře, a jak to, my schvalujeme záměr, jo, záměr. Ano. Teďko, v tom záměru z těch pěti možností vyšly dvě. Ne, čtyři. A my si teďko myslíme v té radě, když tak už jste to slyšeli, to usnesení, že ideální v časovém horizontu by bylo postavit to tam v tom Ludvíku, nejjednodušší, nejefektivní, jako nejčasově dosažitelné pro ty děti. A potom tam. Ale my přece nic nestavíme. Ale dobře, ale investujete peníze do projektů, bez toho, abyste se poradili se zbytkem o 20 milionový investici. Nic takový ještě nenastalo, my se budeme... Ale v momentě, kdy bude projekt, tak jste buď vyhodili peníze za projekt. My teď chceme udělat detailnější studii toho, co bylo velice nahrubo nakreslení pro čtyři lokality. Nevím, jak jste byl s těma studiema spokojený, jestli byste na základě nich tady zvedal ruku pro 20 milionů nebo nezvedal pro 20 milionů. Já bych to nezvedal, protože rekonstrukce Ludvíku byla stejně naceněná jako stavba nové školky za oceněný kubík. Takže si myslím, že je prostě účelný se některé ty studie rozpracovat.
Jedna vypadla v kolonii úplně a jak pan starosta říká, domníváme se, že ten možný scénář, co logicky by byl, rekonstrukce budíku, následně třeba stavba prostě nový školy. Ty důvody tady byly vysvětlení. To je celý. Ne, ale pojďme se ve středu bavit o tom, jak to celé bude, jestli to skutečně půjdeme touhle cestou, nebo prostě nepůjdeme touhle cestou. Bylo dáno to zadání, aby se to už maloval. Maluje to někdo ty mezi? Ano, nemá města přijala usnesení, kde říkáte, že máme vypracovat projektovou dokumentaci. To tam je napsaný. Prostě je fakt, který nás fakt znepokojuje. Tak, můžeme to dělat, aby se vás pokrýt. Když vyvolali žádost o pracovní setkání zastupitelů na tohle téma, tak už žádné veřejné setkání s veřejností nebylo, protože z vaší strany... To je tady nějaká situace. Pojďme se ve středu bavit o školce. Pojďme to teďko, tohle se okamžit uzavřít, někam se myslím stejně nedobereme a pojďme se ve středu bavit o tom tématu školky. To považuji za účel. Ale dobře, dostaneme tam nějakou možnost se k tomu vyjadřovat? Doufám, že jo. Si myslím, že když je to veřejná debata, takže určitě. Jo, takže budeme se toho stolu s vámi vepředu a budeme moct jako vystupovat jako od toho stolu. Dobré, no, dobře. Dobře, dobře. Jestli ale nebudeme nebo pravou. Ale pojďme se, já to vydržím, jo? Já prostě jsem trošku jako nemusím neriskovalý, jo? Jsem přijel, ale já vám jako chci říct, že pojďme se netrápit, pojďme budovat ty věci tak, aby fungovaly. Já mám poslední otázku, jakým způsobem tam ty projekty budete prezentovat? Přijdete tam a řeknete, město se rozhodlo... Ale co řešíte, jak to bude prezentovat? Odprezentujeme tam, se, jak se má prezentovat? To je přeci vatikánský rozdíl. To je přeci vatikánský rozdíl. To je prostě přijde tam, bude vám to předkládat papíry, bude podávat sem, když si budete klást otázky veřejnosti. Pojďme racionálně, pan menší. Tak, jenom budu rád, když budete na tým přišíte, teda moc odpovědět na to zadání od hradní města, jak jste daleko s tím novým oranžovým hřištěm a tím možným využitím toho oranžového současného hřiště pro školku. A druhá, vzpomeňte si, když byla veřejná debata za doby bývalé ředitelky základní školy. Já bych si tu formální stránku té besedy, kdo to bude víc, jak to bude vypadat, kdo kde bude sedět, trošku připravil dopředu, protože minule to byl velký průšvih, paní ředitelka se tam ani pořádně nedostala, nikdo se neslyšel, ty lidi se tam neviděli, takže já bych to zase úplně tak jako neříkal, nechte se překvapit. My jsme se nechali překvapit minule a bylo to dost strašný, tak doufám, že tentokrát to bude lepší a bude to vypadat jako opravdu důstojná debata o budoucnosti mateřské školky v Lužici. Tak prosím, další téma, bude různé. Pokračuji jenom v rámci tuším nějakých asfaltových oprav, aby byl nějaký ten stroj a byla výhodná cena. A tak se říkalo, že se opraví všechny díry v Lužici, že na díra bude. A samozřejmě úplně se to nepodařilo tak, jak by mělo, nicméně to nechci rozebírat. To, co je zásadní u parkoviště, u čísla popisního 705 na té velké ploše, je několik už větších děr, kde tam ty auta fakt do toho vytávají, takže jestli by bylo možné alespoň něčím dosypat. Dáme podnět panu Černákovi. Děkuji pěkně. Tak, další téma, prosím. Tak, jestli tomu tak není, tak já vám děkuji za dnešní účast na zastupitelstvu a zastupitelstvo ukončuji.